Vítáme vás u další epizody Hypecast Podcast. Já jsem Martin. Steak. Pokud nás ještě nesledujete, tak to znáte. Nezapomeňte dát odběr, ale samozřejmě našem Instagramu, TikToku a všech našich streamovacích platformách. Určitě se zároveň podívejte i na naše Hero Hero, protože se všema hostama, který jsme tady měli, tak tam jsou bonusové epizody, některý mají 30, 40, 50 minut, myslím, že tam jsou i nějaký hodinový. Zároveň tam jsou epizody o několik dní dřív a navíc tam ještě vidíte, kdo přijde k nám za hosty a můžete se jich ptát na otázky, na které my se pak za vás zeptáme. Přesně tak. A nezapomeňte se mrknout na náš e-shop hype.cz, tady tam naše trička, kšiltovky, hrnečky. Kubi, mám na tebe otázku. Já vím, že už jsme měli tady nějakou staršenou epizodu. Věříš, že tady něco po tom našem životě je, když zemřeme? Jestli tady jsou jestli na to věříš? Mně by to přišlo jako hrozně jako smutný, když by si vzal, že jakoby seš tady v tomhle tom světě a najednou bum, umřeš a nic není. A jako, co je s tvojí duší? Nebo prostě, co se stane jako potom? Jako, že seš... No, já si to nevím představit, jako co by bylo potom, že jo? Takže pro mě je taky jako divný si představovat to, že vlastně jednou to skončí a nic není. Podle mě jako i možná třeba i z toho důvodu trošku bylo vymyšlené náboženství, že prostě ty lidi si říkali, jo, tak umřu, vole, ale pak se budu mít dobře, víš co, budu v nebi, budu ve Valhale, budu tamhle. Takže možná i proto, no. Hele, mně se líbí ta myšlenka, že tady je nějaká reinkarnace, že člověk vlastně už tady není. Ale že ten život pokračuje dál, že má, proto má pak vlastně v těch snech taky ty vzpomínky, ty věci, které si myslí, že už prožil. Mm-hmm. Bylo by to hezký, že vidíš, že nějaký koloběh, že se pořád vracíš a pokračuješ dál, nějak se měníš. Jo, těle z těch druhů, co se říká, je spoustu. Někdo říká, že třeba znamínko, co máš, tak je to místo, kde tě minule zabili, přes který, že jo. Někdo zase říká, kluci se prohlížej. Někdo zase říká, že máš třeba 7 životů a prostě 7x se reinkarnuješ. Někdo zase říká, že jdeš do nebe, někdo do pekla. Je to různý, no. Dobře, a když už jsme mimo tohleto, ten život po životě. No. Věříš v duchy? No samozřejmě. Jako reálně v to věříš? Jako nevěřím v lítající prostěradla, vole, to je jasně, ale jako věřím, že třeba něco tady může někde bejt a hypoteticky se s tím nějakým způsobem můžeš spojit. I kvůli tomu tady samozřejmě dneska máme naše dva hosty, protože dnešní epizoda, dámy a pánové, bude taková speciální. Řekli jsme si, že naposled jsme vlastně duchařskou epizodu dělali na Halloween, což je tři čtvrtě roku zpátky, takže bychom si mohli opět dát trošku nějakou takovou strašidelnější epizodu. Spooky. Takže pokud tomu věříte, těmhle věcem, tak super. Pokud jim nevěříte, tak si prostě užijte i tak tuhletu epizodu. Zkuste si třeba říct, jo, co kdyby to všechno byla pravda, protože já jsem některé ty věci s klukama zažil. Každopádně dneska přijdou kluci z kanálu Medzone, se kterýma jsme třeba byli na Hradě Houska, to jste určitě viděli u mě na YouTube nebo u kluku na YouTube, mají to moc hezky propracovaný, takže tímhle s tím bych rád pozval Patrika a Matěje. Ahoj kluci. Ahoj. Ahoj. Děkujeme, že jste přišli. My děkujeme za pozvání. Hele, mě sám o sobě, toto téma přijde strašně fascinující, jak se k tomu vůbec člověk dostane? Martine, posera trošku, tak to řekněte strašidelně. Jak jste se k tomu dostali? Narodíš se při temným večeru, ne? Za úplňku. Vyjou ti do toho vlci, ale vlastně realita je taková, že tě v podstatě baví tě tak se trošku bát. A prozkoumáváš to a vlastně současná doba ti nahrává v tom, že v televizi máš třeba naše oblíbený Po stopách duchu, Amerika. Jo, takže tam je to vyloženě založený na takovým tom napětí. Já se třeba nerad lekám, já se rád bojím. Takže jako horory, Já to mám podobně, já se taky. Rád jsem v takovém tom, že se bojíš, ale jako to lekání to úplně není pro mě. No. Ale zase to je rozdíl takový ten, že horor většinou skončí a z tebe to tak nějak opadne. Ale když skončí ta epizoda tady těch duchařin, tak tě to furt hlodá. Jako co když fakt jdu na záchod a něco tam bude. No. Jo? jasně, no, protože to je jako z reálného života. Že jo? Právě, to je ten větší problém. Že to tak nějak přijde samo, no. Hele, u hororu si fakt máš v hlavě takovou tu tendenci si říkat, tyhle třeba je to fikce, je to vymyšlený. Je problém, když se koukáš na horor a pak to skončí založeno podle skutečné události. Řekl si, OK, dneska už domů nejdu, dneska spím v autě, ale jako... No takhle, určitě se to viděli, jo, tenhle horor, ale to se jmenuje čtvrtý druh. Vlastně. To je horor, který není lekavej. Ale vybude ti takovou atmosféru, že 3 dny potom nemůžeš spát. To miluje Jovovič, ne? Jo, s Milou Jovovič, s Masovama. Jestli jste to neviděli, podívejte se na to. Ani jednou se neleknete, ale reálně budete 3 dny koukat jako ze spaní k oknu a říkat si,
ty vole, co když, vole, prostě to je hrozný film. Pokud jako se chcete vyspat, tak to nedělejte, pokud jste blázni, do toho. No a ty, Patriku, jak ses k tomu dostal? Já k tomu, protože my se vlastně známe, že jo, od Bendra, ty mi prostě stříháš i nějaký videjka a najednou koukám a ty máš kanál založený na duchách a na strašidelných videích. Rok a tři čtvrtě ho máme, myslím. Ale já jsem se já jsem měl vždycky k tomu jako blízko, k tady tomu, že mě to bavilo číst, že jsem vlastně začínal tím, že jsem si různě načet vždycky o tom a foty Enigmy, že jo, tyhle ty věci. A vlastně jsem založil tu facebookovou stránku Záhady a paranormál kdysi, že jo. Takže tam jsem už tak nějak k tomu čuchal, že jo, postupem času a vždycky jsem chtěl jako udělat něco takového, jo. A zkoušet jezdit po těch místech u nás v Česku, jakoby. Aha. Hledat to aspoň, že jo. A kdo z vás je největší posera, jako z těch lidí, co tam jste? Fakt? Asi jo, no. A přitom jsi přišel tak suverénní, jako když jsme natáčeli na tý housce. To bere vážně. Dobrý herec. Ne? Prostě. On to bere vážně, on to je zase dobře, jako to brá vážně. Asi když něco děláš takovýho, tak vždycky bejt s tou vážností u toho a respektem k těm věcem, no. Já vždycky jedu a tam je ta hrana, tam já se zastavím a odcházím. Jo, to nejvíc to bylo asi vidět na tom videu z pohádky, na té epizodě ze Šumavy. Tam kluci začali být trošku ostřejší a říkám, dobrý, předal jsem kameru, odcházím a šel jsem ven. To byl vlastně ten statek, kde byl Roubal, ten masový vrah, nebo sériový, teď nevím. A on právě tam i zabil nějaký lidi, že jo, údajně. Povídá se to, no. Takže tam jste byli vlastně, na tomhle tom ranči, nebo co to je, farmě, no. On to byl ranč možná, nebo něco většího. Dřív to bylo několik budov, co se psalo v kronikách, ale samo o sobě asi nejvíc creepy na tom je to, že je to vlastně barák uprostřed ničeho. Tam jako fakt široko daleko nic není, je to uprostřed lesa nebo plání a ty jsou obklíčeny lesama. Jo, takže ticho, nikde nic, blbej signál, takže samo o sobě to hraje ještě v hlavě trošku. Ale jak jsi říkal o té kameře, protože máte toho hodně, že jo, toho vybavení. Co všechno vy máte a jak to funguje v té praxi? Hele, tam je to hrozně vtipný, protože my jsme to vybavení, vlastně ani jedno jsme si nekoupili my. To je důležité jako dodat. My jsme to tak nějak dostávali různě, jo, ty věci. Fakt? Vlastně první epizodu jsme jeli úplně bez všeho. Bez všeho, s čistým kamery, že jo, vlastně. Branišovský les to bylo. Jo. A pak od druhého jsme měli půjčený ty K2, vlastně ty přístroje, jak blikají, že jo? No, to nám takhle popište, co všechno vlastně máte, jak to funguje. Tak nejenom co máte, ale nějaké bázi to jako pracuje ten přístroj. To přenechám technice. Na tohle seš úplně jako nejlepší. Asi jako nejčastěji používáme K2, to je vlastně taková ta černá krabička s těma kontrolkama, co bliká různě barevně, to taky používáme, když říkáme, ať na to zablikají. Jo, když se ptáte na něco, zablikají. Má to více i barev a zkus to rozblikat a tak. A to funguje vlastně na tom, že to snímá elektromagnetický pole v tom daném okolí, kolem toho přístroje a říká se, že vlastně není duch lítající prostě radla, má to být energie, takže pokud s tím nějak interaguje, tak vlastně to rozbliká, protože naruší to elektromagnetický pole, který vlastně ten tišťák vevnitř se snaží snímat. Jasně. Tak ono se jakoby říká, že celý svět je tvořený nějakou frekvencí v finále, nebo prostě jako energie, no. Jako energie, no, že vlastně když si jako vezmeš nás jako lidi a fakt půjdeš jako do toho atomu, do té molekuly, do toho protonu, neutronu, tak vlastně zjistíš, že to jsou stejně jenom nějaké energie, že jo. Akorát ta energie, jak je zhuštěná, tak to prostě takhle vypadá, že jo. Tak proč by nemohlo být, když to jako řeknu, jako já tomu věřím těmhle věcem, jo. A tak ještě po tom, co jsem byl u vás, že jo. Takže vlastně proč by nějaká část té energie nemohla být jakoby naše duše, která by někde mohla být, jo? Jako... A dobrý asi říct, což jste nezmínili, že to sice má ty elektromagnetické pole, ale že si vypínáte všechnu elektroniku, že jo? Aby jste to nenarušili buď sami dva. Vypínáme telefony, nebo když to jde a máme kde je nechat bezpečně, tak si necháváme bokem, nebo zapínáme letadlo, aby aspoň jeden z nás měl jako hodinky, protože neberem si sebou chytrý hodinky. To, jakmile zapneme letadlo, tak ty hodinky já se potřebuji připojit a začne všude vysílat Bluetooth, tím pádem ty přístroje blbnou. Párkrát se nám stalo, že jsme z toho byli vystrašený. Jo? Ale samozřejmě to bylo, myslím, na Hubertusu. To byly ty první ty, kdy vlastně zjišťovali jsme postupem, co všechno na to má nějaký vliv a tohleto. Teď nedávno jsme třeba zjistili, že jako i letadlo, když třeba letí jako hodně nízko, tak taky to může mít jakoby. Fakt? Tam je to hustý, že vlastně ono, jak se spojuje s tou věží, ještě má ty senzory a všechno, tak vlastně zpětně, až když jsme si pouštěli záznamy, tak bylo slyšet strašně moc letadlo a K2 blikala jak na diskotéce. No, takže... Je to ovlivnění hodně věcma, ale my se to snažíme co nejvíc eliminovat. Takže vlastně vypínáme buď mobily, nebo si je necháváme bokem, anebo aspoň jeden má letadlo a chodíme s tím takhle. Ona taká dvojka vlastně funguje i na tom, že každý jakýkoliv pohyb, cokoliv, že ho s tím trošku zakvedláš, poplácáš na to. Právě že jsem si třeba všiml, že někdo
si poklepá zezadu, že to jako mají takhle. Jo, dělají to. Čukají si jednou, aby měl nějaký bliky. My to právě pokládáme radši vždycky na zem, aby právě nedošlo k těmhle, nebo už když už tak takhle narovnaná ruka a položí na ruce. Jak říkal Kuba, jako, že k tomu sám věříš, co se týče nějakých těch energií. Podle mě spousta lidí v to věří, ale v hlavě si to nechce připustit, že fakt má strach z toho, co to může být, jestli ti ta energie nebo co, může něco udělat. Je to tak. Já si myslím, že tady tou společností možná se do toho skáču, ale že jakoby někdo třeba asi má jako třeba strach si to přiznat. Nám třeba spoustu lidí jako píše soukromně zprávy třeba na Instagram, ale na schvál napíšou, dokumentu to nedávám, aby si o mě lidi nemysleli, že jsem třeba blázen nebo něco, že jo. Já dělám taky ty psychověci, ale jako fakt pro sebe, pro jistotu. Já když jsem sám doma, tak když jdu z jednoho patra navrch, jako z kuchyně do ložnice. Já když jdu z té místnosti, anebo fakt odcházíme noc, tak já radši se rozloučím. Řekl, že ahoj, dobrou. Já to dělám. Já vždycky, když jdu pryč na delší dobu z domu nebo na chalupu, tak víš, že my jsme přišli k nám na chalupu. Já jsem otevřel vrata, vešel jsem do toho průjezdu, říkám, ahoj, chaloupko. Jo? Prostě a já to mám i doma. Přijdu, tak pozdravím barák a pozdravím kočky. Mám to taky takhle za fixovaný v hlavě. Nevím, proč to dělám. Hele, radši si děláš taky to příjemné prostředí. Jo. A nepotřebuješ se chovat tam nějak blbě? Já když se tím přemýšlím, já nezdravím, jako tak, ale občas, když se trošku bojím, tak jako, a jsem doma sám, třeba večer, tak mluvím nahlas. A mluvím tak, jakože... Mile. K někomu. Jako hezky. No. A mluvím tak, jakože si říkám, kdyby tady byl ten duch, tak ho třeba pobavím a bude hodnej. Takže jakoby jo, jako je to tak, že prostě tak je to normální, každý se bojí, že jo, prostě něčeho, že jo, a když se bojíš něčeho, co jakoby nevidíš a takhle. Tak je to tak, no, že když jsem doma sám, tak taky vždycky hodím nějaký džůček na hlas, víš co, že říkám, duch se pobaví, vole, bude v čilu, prostě nechá mě bejt. Co televizi vždycky, ty. No ale, ale kolikrát se mi stalo, že stříhám video a najednou prostě se ozve rána z vedlejší místnosti a tam nic nespadlo. A říkám, ty vole, co to je, ty vole? A to se mi teďka nedávno stalo dvakrát za sebou. A já nevím, jestli spadlo něco ze sušáku, protože pod tím sušákem nic nebylo. Říkám, a tam reálně byla rána. A teď to bylo slyšet, že to je z toho bytu, že to nejsou sousedi. Říkám, ty vole, co tam děje, ty vole? Tak asi budu muset házet víc joky teda. Aby se uklidili zase. Musíš obavit trošku víc. Ano. No, takže máte K2, co dál? To je to nejčastější, co používáme. A vlastně i když jedeme sami bez toho našeho kolegy. No, to je vlastně jsou teď ty nejnovější přístroje, to je ten Spirit Box, ten zase vlastně zachytává na rádiových vlnách nebo rádiových frekvencích vlastně hlasy různý. To vlastně taky měl tu zkušenost tam s náma vlastně, to jsme měli poprvé. Teď jsme to měli na té druhé epizodě další, co jsme vlastně točili. A... Tam zažil vlastně to, že jsme se zeptali, kolik nás tam je. To bylo tohle, jaký to jak to dělá to plazmofobie, nebo co říkají. To bylo nějaký přístroj. Já jsem viděl to video, já jsem právě viděl to video. A to právě rychle projížděl frekvence a tam se jako ozývaly hlasy. A teď si člověk řekne, jo, tak prostě mohlo to být z rádia nebo něco, ale rádio ti neodpoví, že vás tam je 7 chlapů. Nebo 7 mužů, nebo kolik to bylo řekla. Bylo to první, to řekla vlastně ženská, to by řekla 9, že nás tam bylo 9. A my jsme potom všichni, ty vole, to řeklo 9. A za chvilku se ozval chlap 9 mužů. Jo, to stejný potom vlastně Adam tam zažil s Tomem to otvírání těch dveří. My jsme se zeptali, byl někdo z vás ten, kdo zavřel ty dveře? A on, ženská řekla ne, a borec, chlap, jo. Jo, to tam je taky daný. Že vlastně... A ty hlasy byly stejný, že jo? Byly z toho, co reagovali těma číslama. Takže jo, projíždí to rádiové frekvence, ale chytá to vlastně tam tu blízký okolí a tím pádem... Člověk jsem nějakého borca v tom lese, co si dělá srandu s tou vysílačkou, že... A má tam ty štěnice ze sluchátkami, tak já jsem z nich prdel. No tam jde o to, že ono to rychle projíždí ty frekvence, takže ono tě to jakoby na... čtvrtinu vteřiny tě to tam přihlásí na tu frekvenci a pak už to zase jde další. Víš? Hlavně je důležitý mít zasunutou tu anténku, ať nechytáš fakt jako rádiostanice, protože najednou ti tam goťák třeba zpívá nebo něco, víš, a tohle. A když to fakt máš zasunutý, tak vlastně to máš, už je to chytá fakt jenom z toho místa asi něco. A to je taková nejzajímavější věc asi, co jsme teď jako měli. A pak je ten... REM pod. Jo, ten a to je takový ten puk, co jsme měli uprostřed toho stolu. A to je
multifunkční zařízení. Mm. To no, vlastně no. snímá teplotu, to nám tam píplo vlastně nejčastěji. Tak vám tam klesá ta teplota extrémně. Bylo to 3 stupně, ne? Nebo o kolik to kleslo na té housce. Takže to vlastně snímá teplotu, takže nám to pípalo a vlastně to má anténku, to musíte vysunout a když naruší vlastně elektromagnetický pole okolo toho rempodu, tak to začne pípat a dokonce to pípá kontrolkou, z jaký strany je narušená to pole. Takže to bylo úplně poprvé, co jsme to používali a když jsme tam jeli, tak ten ghost říká, já jsem tam byl a nic zajímavého tam nebylo, já jsem nic nezachytil. A když jsme tam seděli, tak to začalo všechno blikat jak na diskotéce. Všechny, a i ta vlastně elektronická, ten teploměr, tak ten má taky měřit. Nezávisle na sobě všechny blikali, no. Jo, a vlastně to bylo asi nejvíc, co jsme kdy zažili. Co jsme zatím zažili, no. A odcházeli jsme pryč, všichni jsme se loučili a my jsme byli s ghostem úplně bokem a říkám, zdarec, ne, díky, že si přijal tohle. A on, že tam budete vracet? Říkám, ne, se tam moc nechce. On, já bych tam nechodil, to je nasraný. Jo, on říkal, že by tam nešel zpátky. Protože on vlastně měl ještě ten diktafon, já jsem potom projížděl zpátky a i vlastně nahrávky z toho. To třeba i umí takový ty filmový diktafony, ty zoomy velký, jo. Tak dokážou zachytit ten fenomén elektromagnetického hlasu, to EVPčko, co vlastně pouštěl na tom repráku, když jsme tam byli před tím hradem. A to jsme projížděli, žádný hlas jsme tam nezachytili, ale říkal, že ke konci, když to vypínal a měl to ve sluchátkách, tak mu tam něco syčelo a vrčelo. Takže říkal, že tam už by nešel. A ono to tak aj jako působilo, že vlastně se to gradovalo, ta energie. Jo, tam. Bylo to tak. No. Jako na druhou stranu, takhle, kdybych já byl duch, byl tam a tam 9 týpků. A ve finále bych tam s nima byl 3/4 hodiny a oni se furt jak jako debilové jsme se furt tady na ty stejné věci. Seš tady, sníš tam teplotu, seš tady, zablikej, seš tady, udělej tohle. A ve finále a jsme se furt tady na to stejný. A to začneš být v high, viď, jakoby, a začneš tak přesně přemýšlet nad tím, na co se ptát, viď, tě to zaskočí ta věc a už jo. My jsme tam byli 40 minut, nebo hodinu možná. Hmm. A jediný co, tak jsme se furt tady do kolečka na tyhle věci a podle mě už se, jako já bych se nasral. Já myslím, že Patrik, jako já taky, no, ale já to mám vám často, že se ptám dokola pak. To jo, ale nejhorší to bylo na Stránský skále, tam to bylo hustý, tam jsme byli v těch štolách a ptali jsme se, tam většinou Patrik cítí, na co se zeptat, jestli je to chlap nebo ženská, pak se ptá dál, aby jsme se dopídili, co to bylo. A byli jsme ve štole a věděli jsme, že vlastně na Stránský skále to mělo být vlastně místo, kam přesunou výrobu součástek do letadel vojáci. A on furt, seš voják. A zeptal se reálně za tu dobu, za těch 5 minut, třeba 8krát. A říkám, neptej se furt na to stejný. A už jsem začal být nasraný, ale tam se zeptal fakt furt na to stejný a neodpověděl ani jednou. Ne, no. Takže to, jak to bylo na housce, to bylo ještě v pohodě. Mm-hmm. Ale tam vlastně, ty ses tam ptal na té housce a ptal ses, baví tě ta hra, kterou s tebou jako hrajem? No. A ona řekla, ta ženská, už ne. A ty, jasně. Ale, to je každý slyší něco jiného trošku. No. Takže tam řekla, už ne, když jsme to pouštěli potom zpomaleně a doma, tak tam jako řekla, že už jí to nebaví. Tak to se nedivím, jako když jsme do ní hustili furt to stejný. Jo. Já bych tady jenom v takovou vsuvku, že jsme to vlastně neřekli, tak kluci mají YouTubeový kanál Medzone, kde vlastně tyhle videa jsou všechny. Mm. Tak jenom to jsem chtěl jako zmínit. Jak vybíráte ty místa? Kam chodíte? Ale nejvíc se držíme toho, co už je jako třeba vypsáno, nebo vybíráme místa, které mají historii vlastně, snažíme se hledat něco, co má příběh, protože kolikrát už se nám stalo, že nás lidi jako zvou na místa kamkoliv, někam třeba k nima, tak a my říkáme, ty, ale na čem to postavíme, že jo, ten díl, jakoby tady, dobře, tak ty řekneš, že se tady něco děje, ale my se tak nějak furt opakujeme těm lidem vlastně, že nejsme jako lovci duchů vyloženě, nebo že se za to nepovažujeme, že spíš jezdíme po těch místech a snažíme se buď to potvrdit nebo vyvrátit to, co se o tom místě vypráví. Takže se tak nějak držíme podle webů, co jako podle české nejstrašidelnější místo, nebo kde fakt lidi třeba umírali ve středověku, nebo něco takového místa. No. Vlastně poslední místo, kde jsme byli, to už můžeme říct, protože už to bude venku, tak byl Lom Velká Amerika. Vlastně i Malá a Mexiko, co je podle sebe všechno. A ve štolách v lesích. A to bylo na doporučení, nebo respektive psali to lidi, ať už to bylo na Instagramu nebo v komentářích, tak jsme řekli, OK, když si to pročítáme, tak zapíšem si to a třeba tam pojedem. A pak jsme tam do toho jako tak nějak skočili a jeli. Stálo jsme to za to? Bylo to nejslabší místo. Bylo to zatím nejslabší, no. Jo. Paradoxně na to, že se o tom vypráví hodně a že tam je vlastně legenda o tom Hagenovi, o tom vojákovi, co se zachránil ve štolách, tak štoly byly úplně mrtvý.
tam jako že tam byl klid, tam, no, tam jako nic. Tam jediný co jak netopíři na nás nalítávali, to bylo dobrý. No ale vy to máte tak jako hezky podaný ty videa, že to máte s příběhem, máte tam ty záběry hezký, takže ono i když tam nic nenajdete, tak furt je to hezký. Ono když si vezmeš tu naši housku, že tak kdybychom nedělali tu seanci, tak tam taky nic není ve finále. Svým způsobem vlastně celý večer nic. A my jsme to potom zhrnuli na konci, jsme říkali, že nám to potom připadlo s odstupem času, že se nás ten hrad oťukával. Jako co jsme zač? Protože najednou tam bylo 9 lidí a běhalo s přístrojem a řekni něco a to udělej něco, tak asi nic, ale když jsme tam byli všichni najednou, tak potom to třeba s náma zašlo komunikovat. No. Vidíš, tam v těch čtvrtách, tam by se mi líbilo. Tam nic není. Tam natočíme spolu epizodu. Tam bylo dobrý to prolízání, no. To samo o sobě mělo potom jako koule. A ty netopíři byli nehorší asi. Jako to fakt jenom každou to takhle lítalo nad hlavou, že jo. Ale jinak nic, no. To bylo nejslabší místo asi, co jsme zatím měli. A my jsme jako sázeli na ty štoly sami o sobě, jako že budou něčím zajímavý a že tam něco zachytíme, protože logicky tam určitě umírali lidi, dokonce tím, jak je to starý lom, tak tam byli vězni, tak jsme mysleli, že i tam, kam vlezem, tak by něco mohlo být, tam nebylo nic. No a vydali jsme se zpátky k Velké Americe a tak tam je hodně velká jako koncentrace sebevrahů. Známá. Dokonce 8 dní předtím, než jsme tam natáčeli, tak se tam sesunul svah s jedním klukem a umřel na místě. Fakt jo. Ty vole. Takže jako tam, a kolikrát my jsme si to pročítali, tak Patrik prej našel článek, a že taxikáři, jakmile vezou solo člověka na Ameriku, jo, a borec mu řekne, jako, že má jet pryč, že dobrý, tak většinou volají policajty, že tam jde skokan. Aha, aha. A dokonce nějaký bezpečák z těch lomů dal nějaké prohlášení, že to nevím, jaký to byl rok, bylo to ale teďka někdy, že v sezóně od května do září, tak pohřebáci jeli dolů do těch dolů, do toho lomu, jeli 7x. Což jako to je dost, no. za takovou krátkou dobu jako hodně. Úplně konečná, že ani nezachraňovali, že tam prostě jeli pohřebáci. Mm-hmm. A jaký místa ještě takhle plánujete? Protože podle mě těch míst v té České republice není tolik, takže máte v plánu to posunout i dál mimo Českou republiku? Chtěli bychom časem, no. Ale furt si říkáme, kde je ta hranice, když si řekneme tak a teď je dost toho Česka. Ono reálně těch míst je tady hafo, ale nenaplní ti tu asi to video jakoby tím, že to kolikrát je třeba památník jenom, že jo, nebo bitevní pole, viď, a tohle. Tak si říkám, ty, aby to bavit ty lidi, když budeme na kolem nějakého památníku, že jo, chodit. Takže spíš tyhle místa jsou horší a ono jich je jako dost. My plánujeme Slovensko, bychom chtěli jezdit. A časem, kdyby jako klaplo nejlíp nějaký sponsoring, tak třeba i zahraničí. No. Mm-hmm. Čiže ono potom už to prodraží v takový jako skvadře jet někam, točit a ještě potom, že jo, každý musí nějak žít, takže jídlo, jo, a doprava zpátky. Jasný. Nejvíc trpíme na těch dopravách zpátky. No. Jo. Tak tím, že odjíždíš třeba ve 3, viď? Teď jsme vlastně odjížděli v 5 ráno naposled, už na moje svítalo, jsme odjížděli za světla. Tak to bylo docela už takový bohubu, kolikrát pořídit. Je fakt, že já jsem vlastně odjížděl s Vidrailem si o půl druhý nebo ve 2 a domů jsem se dostal po 4 ráno a už jsem jako to už jsem fakt byl jako mrtvej. No, to no teď si vem, když tě to ještě vysaje třeba energicky a seš fakt úplně vyplej a teď máš ještě řídit, viď? Tak to je hrůza. No, kolikrát už je to hodně na hraně. No a když si probereme třeba ty jednotlivé epizody, co jste udělali, tak nějaký nejšílenější nebo nejstrašidelnější zážitek z každý ty epizody. Pojem postupně. By se měli nějaký historky právě. Tak prvně Branišovský les. Branišovský les, tím, že jsme tam neměli žádný přístroje a jeli jsme tam tak nějak jako na pas blind, tady jsme lesek, OK, tak to bylo takový, že jsme zakládali hlavně na těch legendách. Co vidíme, co slyšíme. Tak, no. Takže jsme si nahnali tu atmosféru strašidelnou a šli jsme se projít lesem. Takže asi nejhorší jsou setkání se zvířatama. Ty zvířata jsou nejvíc, protože fakt vidíš ty oči, viď, jak tam svítějí. A ona tam je legenda vlastně o tom, že tam jsou svítivý červený oči a tohle, že tě sledujou. Nebo to má být vlastně ten strážce lesa. Nějaký ten rádoby hajnej nebo něco takového. Černá postava, co to tam stráží. A splétnou. Takže vidíš hromadu očí, viď, ale zvířata. Počítám, hlavně kroky, tam se to fakt... Tam se to rozlejhá, takže kroky, furt něco padalo ze stromu. To byl nejhlučnější les, který jsme vlastně jako zažili. Jo, to bylo, bylo to hustý. A tam není ticho. Ne. Zároveň absolutní ticho všeho, ale furt něco si padej, žaludy, kroky, protože zvířata v dálce, že si furt křupání, tohle. Tam jako bylo zvuku sovy, viď houkají na hlas, úplně ti to tam jde furt, takže když to je zajímavý místo. Když jdeme natáčet tu naši epizodu? To někdy v srpnu, ne? V srpnu. Bojí se? Ne. Tak asi mám výlet do zahraničí. Ne, v pohodě, já to přežiju. No, si myslíš. Ty budeš obytný beránek.
To doufám, že tam nepřijde na nás. Co tady děláte? Tam je to zajímavý. Hele, divnej pocit v tom Braniši, když to vezmem, tak Braniš tam na tý mítině, to bylo divný. Tam jo, ale tam... A to byli divočáci, nebo něco asi kolem nás běhali a to už ti taky nažíne jako docela. A to jsme byli rozdělený na dvě skupiny a půjdeme tam. A já, ne, půjdeme zpátky na cestu, Patrik, ne, tam nejdem, protože jako nechceš se potkat s divočákem úplně, že to jako asi to nebude radostný shledání. Bohničák. Bohničák byl... Hlas. Motorka. Motorka. To byl ten starý židovský hřbitov. To byl hřbitov bláznů, ne? Jo, hřbitov bláznů. To byl hřbitov bohnický léčebny. Jo. Nějak se nám podařilo to dostat na druhou epizodu. Hnedka takový dvě jako dost klíčové věci. A na random se to povedlo. A tam jsme měli K2 a byli jsme tam vlastně 2,5 hodiny s tím správcem. A on tak on věděl. Sám nám jako říkal, že má svoje zážitky s tím. Nechtěl to nějak jako dávat na video, ventilovat, ale nám to jako tak nějak povyprávil. Šel s náma po těch místech, kde ostatní ti hledači duchů a lovci nadpřirozeně něco zaznamenali. Jo. Zkoušel s náma komunikovat a tohle, takže většina těch bliků, co je na videu, tak bylo právě s ním. No a pak odjel a říká kluci, tak užívejte. A odešel pryč. A my, ale tam toho bylo už ale víc. Tam už jako fakt to bylo zajímavější poprvé. Tam jsme měli nějaký hlas, ten tam je vyloženě fakt slyšet dost. Ty jsi říkal, že to je motorka, vlastně, že si myslíš, že to je motorka. To bylo takový zabručení. Takový, ale všichni ostatní, ne, to není motorka, ani žádný případ. Fakt jako bylo jako, kdyby nějaký úplně to. Docela zajímavý efekt je, že vlastně tam je část sebevrahu v levé horní roh, myslím toho hřbitova, a tam je zima. Tam je jako třeba o 4 stupně míň než ve zbytku toho hřbitova. My jsme tam byli v zimě, takže shodou okolností to bylo ale dost cítit, jako jak tam je fakt úplně jiná teplota. A ono se říká, že když jako jsou někde duchové, tak se ochladí, no. A i o těch sebevrazí, že jo? Tam a obecně na hřbitově bývá chladněji co dost, jo. Ale fakt tady, hele, když si projdeš celý ten hřbitov. Že zima tady celou dobu, takže nic tady děje. On sedí na duchu, víš? Přišli jste. Má stojáka. A všem asi je poprvé, co tady takhle v létě natáčíme a není tady dusno, a není tady vedro. Dobrý, jdem dál. To je smáková soukromá klíma vlastně. Jo, to je dobrý, ale díky, třeba čtyři, kdyby si sem přišli, víš, že ti to tady uchladí. A co víš, třeba jich jsou čtyři, chápeš? Třeba jich je víc tady. Oni tady jsou čtyři, to je ten problém. No tady dobrý. Brhu ten démon Takže to chladné místo, ten zvuk, co tam ještě? Tam bylo vlastně u těch hrobů těch dětí. Tak jsme měli něco jako EVPčko a bylo to jako broukání nějakého malého dítěte, jestli holčičky nebo tohle. Já sedl bych do auta a jel. Ale to neslyšíš, ty to neslyšíš na tom místě. To projíždíš až ty záběry a máš ty sluchátka. To si projíždíte potom klidně. A tam tě v tom hrkne. Nejvíc slyší kameraman, protože ten má do kamery zapojený sluchátka a slyšíš jenom dvakrát víc než ostatní, takže ten úplně. Co to tady bylo a my všichni, tyhle, co? Ale tohle. Oni věděli, odkud to šlo a já, jak jsem měl ten směrák, tak jsem měl ty sluchátka a říkám, to byla motorka. A nevěděl jsem odkud, protože nevím, že jo. A oni, to šlo od tam. Říkám, bomba, krása a hnedka alibista, to byla motorka bez tak nebo nějaký nadupaný auto. A ne, zpětně, když jsem to poslouchal, fakt ne. A dokonce Ghost nám říkal, že když byl na tom hřbitově, tak tam zachytil na tom místě taky, že tam něco slyšeli z té strany. Jo. Mm-hmm. Tak on nám pak pouštěl právě na té housce nějaký, co jako zaznamenal hlasy, jo? A on tam zaznamenal třeba malou holčičku. Co ona říkala, ta holčička? Já chci k mámě, no. Já chci domů k mamince. Mm-hmm. A pak to tam je slyšet, jak to malá holčička říká, já chci domů k mamince. A pak má na německém hřbitově. Hele, německý hřbitov, ich bin cannibal. To bylo nejvíce, já jsem kanibal. To bylo taky zajímavý, jo. Je to hustý. Ale to většinou nahrával odpoledne, takže není, jo, no. Není to pravda. Není to jako limitovaný, že to musí být v noci, tyhle věci. Mm-hmm. Akorát v noci ještě ta hutnější atmosféra na to. No. Takže my v tomhle si půjdeme přes den, že jo? Tohle je hřbitov, to je jiná místo. Ne, ale my půjdeme do toho lesa přes den, že jo? Ne, no máme tam spát. Takže... Máme tam spát, takže tam budeme nejspíš večer, no. Jo, přes noc. Můžeme spát společně jak ve stanu? Ne, vůbec. Tak každý máš pro 8, ne? Tak tam budeme všichni. Pod čirákem budeme spát každý. Každý si přece, jak by to tam bylo zadýchaný v tom, kdyby tam bylo 8 lidí v tom stanu. Jednou v životě kvůli vysoké jsme měli nějakou akci a byli jsme v lese a my jsme měli takovou skupinovou aktivitu a končilo to celý ten den vlastně těch aktivit tím, že si vezmeš spacák a jdeš si lehnout do lesa, aby se od všeho odprostil. Ale jenom spacák a každý, kdo chtěl jít k tobě, musel by minimálně 100 až nějak přes 100 metrů prostě od tebe. Takže já jsem ležel sám ve spacáku v tom lese. Tak nepříjemný pocit. A pak jsem zjistil, že jsem byl nějakých 30 metrů od srázu vlastně, kde byl ten náš lom. Pohoda. A to je v pohodě. My jsme pak z toho lomu skákali.
To je 10 metrů. Tam byla voda asi, jako do vody, jako. Jako lom s vodou, jako. V pohodě, lom s vodou. Přišla řada na mě, tak ale jsem vzala roha. Ale ráno se probral, víš co, je taková zima, máš starý. V noci slyší, jak vody něco kolem tebe chodí. A kamarád byl jako fakt 100 metrů, jak si spíš? V pohodě? Všechno dobrý? To jsou ty lesy, no, tam jak, jsou, jak je to plný těch zvířat, tak tam ráně to slyšíš hrozně moc. Jako. A ono víš, co tam je, kámo, to jsou ptáci, prostě co hrabou, listí nebo ježek, že? Ale počkej, my jsme bavili o tom, že, no? Že les dělá strašně moc zvuků a shodou okolností, když jsme byli teďka na tom lomu, na té Velké Americe, tak, tam v lese byl tak úplný my jsme šli ticho. K Malé Americe a to je prostě 40 minut chůze lesem, my jsme došli k té Americe a tam bylo ticho. Tam ale úplný, jak v místnosti zvuk. A ono do zvuku dělá taky ten vítr, že třeba borovice hrozně vršou. To jsou stromy, co fakt strašně vržou právě, když fouká. Já jak jsem z lesa, že jo, vlastně jsem vyrůstal v lese a 22 let jsem tam bydlel, vyloženě uprostřed lesa, že jo, v barákách, tak jsme do toho lesa chodili furt, že jo, takže ty zvuky lesa znáš. Prostě člověk zná. To je ono, vem si, že a ví, se a ví co, co dělá za zvuk, že jo. Je to různý, někdo se bojí v lese, někdo se tam cítí zase jako líp, že jo. To je možná divný, že my jsme dojeli do toho Brančovského lesa a já jsem se v první jako polovině cítil strašně dobře. Já jsem posera a jako menší jsem měl problém jít na chalupě do stodoly pro dřevo. Já jsem měl jako zášku, tam byla prostě černota, nendu. Jo, ale tam jsme byli a já jsem chodil s vypnutou baterkou a chodil jsem po lese a usmíval jsem se. Já jsem sám sebe nechápal. Ale došli jsme k tomu Černému kříži a tam najednou šlápla ta divná atmosféra, divný pocit. Uhýbali jsme tam cyklistovi, který vlastně neexistoval. Že to, on to tam je vlastně, já měl pocit, já jsem byl ozorá na kameru a měl jsem pocit, že za mnou jede kolo a fakt byl zvuk, jak když jako jede kolo úplně, jak když brzí, tak jsem jako uhnul a nikdo nevěděl, že jo, já jsem říkal, tvoje jede kolo, uhnem. A nic, jo, asi popadal jako žaludy, ale za sebou tak zvláštně. A to bylo zvláštně. Tohle, co kam jde, jo, jo. Tak co tam máte dál potom? Pension Hubertus, tam jsme jeli na doporučení jedny holčiny, která je médium. Si myslím, že říkala, že... Vodní vlastně máme tu první K2, co už jako naše. Ale to bylo takový, jakože nevíme, kam pojedeme, byla zima, jo, a ještě jsme tak nějak jako tápali, takže nám doporučila nad Libercem, že je opuštěný penzion. Takže jsme si to tak nějak pozjišťovali, nějaký legendy a tohle. Hodně to bylo založené na povídání, tam ta babka říkala. Takže jasně. Tam jsme to řekli hnedka, že jako jasný jsou nějaký pověsti, které mají nějaký základy v realitě. Tady je to jenom prostě povídačka, takže jasný. Nevíme. Ale to, co nám řekla ona, takže tam měla být nějaká temná postava. A s tím jsme tam jeli. Jo? Takže to bylo vlastně první, kdy jsme jeli vyloženě do jako něčím podloženého místa. A tam přes den, ono už je to ruina, to padá, ten penzion, takže to působilo divně, jo, v nebezpečí, furt jsme se koukali. To je tady malý prostor, že jo, tam jako není moc co dělat, ale shodou okolností tam jsme poprvé zaznamenali komunikaci jako poprvé sami, že jo, už vlastně mimo ten hřbitov. A tam vyloženě jsme cítili, že to je jako negativní vůči nám, nebo já nevím, to, hele, vždycky mi přijde, že když s tím začneš komunikovat, tak se to vycítíš, jestli to je pozitivní nebo negativní. Nějakou emoci, no. Fakt cítíš, že si začneš buď to třeba cítit strach, nebo najednou ti začne být ousko, nebo ne, nevím, začnou zvuky kolem tebe, začne být nervózní, že jo. A tebe to vlastně zasáhlo víc, ty si vlastně pak po příjezdu tady z téhle epizody... Já nevím, ty jsi tam seděl a nic nemluvil, vlastně ten fakt třeba do 2 do rána jenom seděl a byl z toho úplně vyšťavený, jakoby. Tam vlastně my jsme tam chytli tu komunikaci a úplně první jsme tam byli všichni 4 a zeptali jsme se, jestli tomu vadí ta druhá polovina, ten Honza a Patrik, jo, co tam byl s náma. Mají odejít? Ano. Tak oni odešli a v tu chvilku mi začalo být divně. To začalo. Bavili jsme se a to bylo normálně, to jsou učebnicový příklady, tak jak to slyšíte v těch hororech duchařských nebo fakt tady tyhle ty dokumentární postupy a ducha, tohle, to, co tam prostě říkají, tak to byl učebnicový příklad. Začalo foukat, začala být větší zima, otázky a jakmile jsme se zeptali, jak ty se zeptal, je vás tady víc? A to bliklo, že jo. V tu chvilku mi začal bolet žaludek a já říkám Patrikovi, bacha s těma otázkama. Ten ztratil nic. A v tu chvíli začala se třást na moje kamera. Jo, a je to na videu, je tam slyšet i zvuk, tak jako jak kdyby se jako rozfoukal děsně vítr. Ale třepala se i kamera. Ale třepala se moje kamera. Bylo to byla na stativu a já jsem byl 2 kroky za ní. Ono má vnitř? Mm-hmm. To se vítr nebyl, že? Ne. Jako kdyby to byl jenom zvuk, tak samozřejmě je to ruina, profukuje tam. Ono to bylo jako masivní kamera na stativu, víš co, docela taky masivním, takže svým způsobem fakt ten třepot je divný a to vlastně bylo doteďka to nevíme, nevíme, no. Vysvětlit. S tím, že my jsme potom vstali, že půjdeme ven
A Honza, co se stalo, co se stalo? A Patrik říká, já musím jít na čerstvý vzduch. A říkám, já taky, vole, není mi dobře. Mm-hmm. A Patrik chytil křeč do nohy a já v tu stejnou vteřinu jsem dostal motáka, ale jako strašnýho. A já, jo, moje noha, já říkám, hej, pust mě ven, nebo sebou jako seknu. A potom jsme šli, ty se jako rozhejbal nohu, zmátořili jsme se, rozdejchali jsme se. Kluci, ti, co čekali venku, tak šli místo nás. Mm-hmm. A Honza tam šel sám vlastně. Jo. My posíláme Honzu vždycky samotný, občas skeptik, tak ať to vyžere. Tak je skeptik, jak jo, jo, jo. Hele, on kamkoliv jede, tak první. Baterka, víš co. Takový ty klasický policejní syndromy už vlastně, jo. Vlastně, když jsme měli team building na chalupě, tak tam přijel. A první, co udělal, tak se koukal, že to má sklepení, baterka nečel dovnitř, jo. Prostě ale z ničeho nic, ani nás nešel skoro pozdravit, nic, rovnou si to neřík prošel, matal si na stěny. On má takový syndrom policejní trošku v tomhle. Ale my jsme byli venku z toho penzionu, vy jste se s Patrikem normálně bavili, tam byl ještě jeden Patrik, abyste nebyli zmatený. Jo. A mně začalo být divně, jo, takový jako lehce žaludek na vodě, nic hroznýho, ale jsem začal být naštvaný. Ale my jsme si nic neřekli. My jsme si od té doby, co jsme vylezli ven z toho penzionu, tak já jsem s nima nevyměnil ani slovo. Já jsem byl vytočený. Cokoliv řekli, tak mě prostě štvalo. Já jsem byl v točkách. Nevím proč. A ze mě to začalo opadávat, až jsme od toho odjížděli pryč od toho penzionu. A večer, nevím, jestli jsem to přehrál s pivama, nebo mě nesedlo jídlo, tak mě večer bylo zle. Já jsem nespal, mě bylo na zvracení, chodil jsem po bytě, byl jsem na balkóně, ale to byl asi nejhorší zážitek jako tady z těch míst, že asi tam fakt nebylo něco dobrýho. A přijela za náma dokonce ta Natka. To médium, vlastně, který nám doporučilo to místo a říkal, bavila se s náma, uprostřed konverzace samozřejmě to nebylo, jakože jak ses dneska měl a sluníčko, hahaha, ale přijďte do Kutný hory, tam je poltergeist, takže jako téma hodně temný a z ničeho nic přestala mluvit a říká, já mám pocit, že v těch oknech za mnou něco je. A my s těma baterkama vyděšený samozřejmě a od té doby samozřejmě mozek jede hnedka, takže to bylo taky takový. Tam se to spustilo, no. Tam jsme začali mít takový. Pak další mýty. Epizoda vlastně Stranská skála, Brno. Martin, úplně. Nechceš do Hubertusu na penzion? Ne, v pohodě. Ten jsem právě čekal, že lidi zvolej. Jsem si říkal, to je takový, kde se první... A bylo to negativní. Já jsem si říkal, jestli lidi budou vybírat, kam máme, tak určitě vyberou negativní věci, kde jsme se cítili nejhůř. Že? Shodou okolností to ne. Nebylo tak hrozný. V pohodě, ty mluvíš o žaludku na vodě. Bylo mě tam už plave. Jako a už... Stranská skála už byla... Ta už byla ta zajímavější, protože tam vlastně skočila 14-letá holčička, kdysi. A říká se, že se vlastně i ty její rodiče pak následně taky zabili. Že? Táta jestli se uchlastal, to nevím jistě, a máma se údajně zabila v těch štolách, když se oběsila někde. Mm-hmm. Takže celkově to tam jako panuje, tak nějak divně ta rodina tam koluje v těch té Stranské skále. A bylo to první místo, kde jsme točili dva dny po sobě, kde jsme vlastně mohli, protože jak jsem Brňák, tak máme 10 minut od tam barák. To taky mi to nedělá úplně dobře, že jsme tak blízko tomu místu, ale měl tam jezdíš občas si čilovat, tak nekec. No nevím, já jsem nebyl úplně vyčilovaný. Na rande si tam bereš. Ale ne, hele, tam to bylo první, kde vlastně celou dobu klid, ticho, nic se nedělo, takže jsme začali být, nebo já už jsem takový, že vždycky začal být trošku zklamaný, protože myslím na to video a říkám si, tyjo, tak jako co tam bude, jo. Takže taky to nikdo dneska neumřel. Tak, tam se nic nedělo, ale zároveň pak jsme přišli na to místo, kde teda údajně jako měla asi dopadnout a navázali jsme teda komunikaci skrze vlastně tu K2 s tou holčičkou a reálně jako podle těch blikanců odpovědí, to tam byla s náma. Já jsem se jí pak ptal, jako, jestli je vedle tebe, to blikla, že jo? A v tu chvíli, tam je i mimo kamery vlastně, protože v jeden čas jsem nechtěl, aby se natáčelo. Já jsem i zkoušel akorát takhle ruku a říkal jsem přímo, ať se dotkne mý ruky. Jo? Mě to prostě zajímalo, protože fakt to byla komunikace asi nejhezčí za celou dobu, co jsme kdy měli. To bylo fakt na každou odpověď. Nebylo měl jsi ten pocit, že tam fakt je. A nebylo to negativní, měl z toho fakt jako takový pozitivní pocit. Já z toho byl takový smutný asi kvůli tomu příběhu, že jo, jejímu, ale. Jak jsem dal tu ruku, zeptal jsem se, ať se mě dotkne. Hele, mě ta ruka normálně, v tu chvíli jsem měl úplně ledovou, ale úplně totálně. Až do večera, až do třeba 3 hodiny jsem ještě měl fakt ledovou úplně. Fakt jo. A to bylo úplně na konci celého večera, takže z toho zklamání takového, tak z ničeho nic nám to tam houplo jako úplně geniální komunikace. A fakt ona odpovídala, dokonce tam bylo jako hezký, že zahrajím si hru a ještě jsme to nedořekli a ona už blikla, jo, že to bylo, že já třeba osobně jsme si říkali, co jako kdo cítíme, tak Patrik byl takovej smutnej,
A já jsem měl třeba radost, jako když si hraješ s malým dítětem a to dítě má radost, že si s ním hraješ a ty máš radost, že to dítě má radost. Jo? Tak takový pocit já jsem měl. A i když se zeptal ty, ne, jako, a stojíš vedle Honzy, nic, a stojíš vedle Matě a ona blikla, jo, tak já jsem jako automaticky udělal hlavou tak, že jsem měl pocit, že stojí na levý straně ode mě. A když jsme se o tom bavili, tak nevím, jestli ty nebo Honza, a ty se cítil hrozně nekomfortně, když blikla, že jo? Říkám, ne, naopak, já jsem podstěnej tím, že si vybrala mě, aby si vedle mě stoupla. Že to bylo úplně něco jiného, úplně opak toho, že jako jedeš za něčím děsivým a negativním. Jo. No a pak se blížil konec, tak jsme říkali, jedeme, vrátíme se sem zítra, musíme dotočit denní část ještě, ta nám chyběla, tu jsme nestihli. A tam začíná to horší. Vrátili jsme se, dotočili jsme to, teď jsme točili nějakou... My jsme ještě vlastně tím, jak jsme ukončovali nějaký ten rozhovor s ní, jak jsme jí říkali, že se za ní ještě stavíme jako druhý den, že se tam budeme vracet. A teď jsme šli do těch stol, dotáčeli jsme vlastně tvojí část namluvenou a mě z ničeho nic začalo blikat, já nevím, prostě jsem měl nějaký divný pocit, vytáhl jsem tu K2, okamžitě blik, tak jsem to položil, ty jsi byl naštvaný, že ho vlastně vyrušuju, když tam učí text, že ho musí ho říkat na kameru a teď, jo, tak. Až to bylo o satanismu a tady tom, takže já velice v pořádku, A dobře, tak jsme začali tenhle blik, to je, jak vlastně jsme na začátku říkali, že jsem se pětkrát ptal na to, jestli to je voják, že mě to furt zajímalo. A tam, hele, to začalo blikat, ale bylo to takový fakt jako bliky až do těch oranžových barev a tohle. A to i třeba třikrát po sobě jsem řekl, hodnám to do oranžových, vždycky to hodilo ty oranžový, vždycky. Jinak si blikal o jednu třeba. A tam jsem cítil, jako, že to je taky negativní dost. Cítili jsme to tak nějak všichni. Začali jsme do sebe hrozně rejt, to jako fakt brutálně. Byli jsme na sebe nepříjemní. Ještě asi hodinu a půl jsme pak seděli před těma štolama a nějak se to vyříkávali a se z toho vydejcháme. Takže v tomhle módu jsme pak vlastně se vraceli za ní, za toutou a začali jsme vlastně znovu tu komunikaci s ní, což začalo odpovídat všechno, tak nějak jako, ale nebylo to stejný ta komunikace, už to nebylo jak včera. A to mi přišlo divný, tak já jsem se postavil a řekl jsem, teď se tě na něco zeptám. A teď všichni čučeli na mě, jako co se děje, že ruším tu holku a jdu něco to. A zeptal jsem se, seš muž? Protože jsem cítil, že to není ona, že tam jako s náma není, že to je úplně jiný. A měl jsem pocit, že to je z těch štol ten negativní, jo, ten. Jo. A byl. Reálně, hele, řekl jsem, seš muž? Nejdřív nic se nedělal, řekl jsem, seš muž? Jako vážnějc. A najednou zviděl, jak se to pomalinku zasíná to světlo, že se mu nechce a teď to bliklo, jakože teda je. A v tu chvíli tyjo, mě polil pot tyjo, a říkal jsem, tak tohle hnusný, že vlastně nás sledoval, jako sledoval až tam za ní a ona tam chvilku asi byla v té komunikaci. Na začátku jo, protože to bylo takový hezký, vím, kde se to zlomilo, protože my jsme se zeptali na ně, my jsme řekli, měli jsme teďka takovou jako zvláštní zážitek ve štolách, znáš toho pána z těch štol? A ona se bála odpovědi, prostě to nechtělo to bliknout, jenom to jako se to jako vyplo to světýlko, ale nebliklo to zpátky. Tak tam to bylo, začalo to být divný a vlastně od tam byly dvě otázky, které v podstatě nefungovaly vůbec a tam se postavil a tam to takhle jako začalo být divný. No. Ale tam to byl den, kdy jsme všichni zažili, jak tě dokáže ovlivnit emoce. Jo, prostě fakt bez jakýhokoliv popudu tě cokoliv naštve a jdeš proti kámošovi, jen tak prostě, fakt jako vytočení. Takže to bylo asi nejsilnější, možná proto jsme ji dali nahoru, na to první místo. No, že tu vlastně stránskou skálu se sodělá až teďka Houska. A Houska byla delší? No, nejdelší díl podle mě, no. Jakoby... A delší, jestli bylo po té stránské skále? Ne, stránská skála byla Nebo ještě bylo něco mezi tím? Čtvrtá, pak byla pohádka, předtím vlastně. Pohádka, tam se to docela rozjeli, teda tam jste se nebáli, že? No. Nebo tak jako, že vypadalo to, že to tam hecujete trošku? Jo, to jo, no, tam poprvé jsme začali trošku jako být asi drsnější, ale reálně na to místo my jsme přijeli fakt jako o půlnoci, jsme ještě, protože se zdrželi na hotelu a takhle, takže jsme tam dojeli až pozdíc, ono to bylo půl hodiny asi od toho hotelu a... Hele, když jsme přijeli, já jsem takhle nasítil tu baterkou na ten barák, jsem říkal, že tam nechce. Tyjo. A ne. Fakt to bylo divný. Přes den úplně krásný, pohoda, ale jak to bylo divný. A tam reálně vlastně lítaly ty věci, nebo jako něco padalo a takhle, takže tam to bylo už zajímavější. Tam jsme byli... Jo, zajímavý. Obytný. On se bojí. Ne, já se nebojím, ale jako nad tím přemýšlíš. Roubal po nich házel šutry, že? Víš co, celou tam dobu jsem mu vlastně zakázal říkat to jméno. Jo, to jo, no, tam jsem se furt chtěl zeptat, seš muž, teď jo a já. Jo, a on už jsem se chtěl zeptat, a on, nech toho. Já,
nezmíní to jméno. Jako po ruce, že ne? V podstatě. Nech to být. Ale tam ve finále ta komunikace nebyla tak velká, protože tak nějak, jak když se tomu nechtělo mluvit, ale většinou vlastně nás to odehnalo, že jsme tomu vadili a tak jsme šli pryč. Pak jsme se teda, my s Honzou jsme zůstali a v tu chvíli to začalo vlastně, že něco z toho sklepa, kam v návratech bychom rádi do toho sklepa chtěli jako normálně si sehnat ty hadry do vody a prostě tam vlíst. To je zatopený ten sklep. Ten sklep je zatopený, jak tam bych chtěl. To začalo ještě, když jsme tam byli. To byla vlastně první aktivita a může to být teďka jako seriózně ten barák starý. Ne tak moc, jo, protože vlastně opuštěný byl od 94 roku, což není zas tak hrozně dávno, ale může to být třeba tím, jak jsme tam celý den chodili, takže se uvolnil šutrák a spadl do vody v tom sklepě. Může to být. Já toho jsem se aj bál, že nakonec skončíme ve sklepě ve vodě. Jo, se s vámi propadne padla. Ale to bylo fakt jako vtipný, protože tam rádoby asi kuchyňka nebo co to bylo. Jo, a ve prostředí díra, že jo, a tam voda dole. A teď my jsme stáli vlastně, Honza ten byl v druhé místnosti, já byl v druhé a ty jsi byl někde přímo vedle té díry. A teď někdo něco, Honza někam odešel. Tak mi jako kam jde, on řekl, tak jo a odešel. Tak jo a odešel pryč a jenom, a v hlavě co je jako? Co se děje, jestli mu řekl nějaký duch něco do ucha, nebo a co teď se... přišel vlastně k tomu a najednou rána jako prase do vody, jak kdyby shodil šutrák do nějakého kýble s vodou nebo něco. A tam to bylo přímo pod tebou. A v tu chvíli jsme jako, co to bylo, dobrý. A bylo jasný, že to jde ze spoda. No a... Tam ses nakoukl. A šli jsme dál. Říkám, kluci, nelíbí se mi to asi. Já jsem řekl, pryč. Za backup, já bych šel pryč, protože první věc, co byla, tak jsem nás viděl potopený prostě v tom sklepě a nedej bože se s náma nejma nohama, jestli by s náma rupla podlaha. A druhá věc byla ta, že mi samozřejmě vyskočila filmová složka Poltergeist, ty vole, bacha, hází to. No, se jibou věci. Takže tam už to potom není úplně prdel, takže tam jsme jako šli dál. No a my s Honzou jsme pak šli vlastně. Tam slyšel ty kroky. To si šlo víc věcí, tam ještě jako je potřeba dodat, že občas teď, jak jsme ještě neměli nikoho s dronem, tak přijeli za náma lidi s dronem a ty tam slyšeli nějaký hlasy a kroky vlastně, to samý, pak si slyšel ty vlastně večer. Zakašlání chlapský. Zakašlání chlapský a tohle jako spoza té chalupy. Takový to kuřácký, a tam nikdo nebyl. Ne. Spoza toho baráku někde. To je úplně jako, zrovna ten statek pohádka, tak byl by přístupný místo, že to je fakt jako v kopcích, v lesích, víš co, jako daleko od civilizace svým způsobem. Jasný. Takže, jestli se tam někdo procházel v jednu ráno takhle, jako možný to asi je, že jo, kdo ví, lidi jsou zvláštní. Ale, no a nejhorší asi, když se dostaneme k tomu hlavnímu, tak, že pak já jsem s Honzou vlastně šel do toho chlíva. A tam přiletěla nějaká cihla jako za nás nebo něco spadlo a to bylo další dělat. Ale tam už jste ho provokovali. Jo, tam jsme zkoušeli. A prostě udělali to stejný, co když zadupáš taky a přímo jak to řekl, tak tam přiletěla ta cihla někam. Jako snažili jste se to dohnat do nějakého... Kluci, já už jsem byl venku, tam byla ta moje hranice. To je jediný rozumný člověk. Je? Ten jako nás tak drží furt, aby jsme se drželi v nějaký jako míře toho. No. A reálně i na ty housce, kdyby ty si řekl, že chceš jít pryč, tak já bych šel s tebou pryč. Mm-hmm. Já jsem tam zůstal, protože nikdo nešel pryč, říkám, já tam zůstanu, uvidíme, co se bude dít. Ale když jsme seděli, proto já jsem se tě tam ptal, chceš jít pryč, já sám nejdu, říkám, dobrý, tak tady zůstaneme. Jo, takže... No, tu housku bychom a přichází houska probrat, přesně. Ty můžeš říct ty svoje poznatky hlavně. Hele, já jsem se strašně bál za začátku, protože jsem si říkal, ty vole, já budu posranej, to prostě budou duchové, teď tam budete mít ty přístroje, oni něco budou ukazovat, já se budu bát. Ale naopak, což mě teda strašně překvapilo, to bylo to poslední, co bych čekal, že mi tam bude příjemně a že se tam vůbec nebudu bát. Bylo já tam jsem hezky. Byl na té housce, no. Popuštěnej prázdnej hrad, vole. Já jsem tam chodil, vole, já byl happy. A v jeden moment, jasně, nejdřív jsme tam šli třeba ve dvou, ve třech, ale v jeden moment jsem si tam šel někam i sám se podívat, když třeba kluci byli u ohně. A já jsem si tam šel sám a já jsem vůbec nebyl jako vyděšený. A já jsem si říkal, já i doma, ty vole, když si zhasnu, tak nevidím za roh a jsem zesranej, vole. Jsi na prázdném hradě. A tady jsi na prázdném hradě, o kterém se říká, že tam straší, že tam je vstup do pekla, ty vole. A já byl úplně v čilu. To mě hrozně překvapilo, tohleto. Takový ten jsou pocit. To je paradox, protože já třeba ze tmy, takhle, jít někam sám, mám s tím problém. Ale s tou vysokou, právě my jsme byli na Vysočině, teďka nevím, jak se to jmenuje tam. A my jsme tam měli pronajmutý na noc právě, takže jsme tam měli nějakou akci večer, kde se vystavovaly naše obrazy, jako naše umělecké díla.
A pak jsme tam jakož měli jako zábavu. Já jsem tam večer procházel a mě tam bylo příjemně. Jo, občas jako, fakt, jako fakt jo? Příjemný prostředí. Jak já s tím lesem, no. Taky jsem to nečekal. Proč, ale bylo tam fajn. Jaká energie, asi, že ti tam jde pozitivní. Hmm. Takže třeba ohledně housky, tak jsem měl z toho mega dobrý pocit. A z celého večera. Hmm. I když trošku mě mrzelo, že jsme tam nic nechytli celý večer, ale pak jak se to změnilo vlastně... Tam to dohnalo, no, celý večer. No, pak se to změnilo, že jo. Ale jako víceméně jsem měl celou dobu dobrý pocit, až do jednoho momentu, kdy jsem začal slyšet ty hlasy, co byly v tom přístroji. V ten moment jsem si řekl, vole, tam ti něco odpovídá. To není to, že ti tam něco blikne, to si můžeš říkat, to je nějaká náhoda, vada nebo jo, něco, jo. To je náhoda, že signál, to blikne. Cokoliv. Jo. Ale když ti něco odpoví na otázku a reálně ti to odpoví, tak v ten moment se v mojí hlavě zlomilo to, že jsem si říkal, ty vole, duchové fakt existují. To není to, že si myslíš, že jo, nebo myslíš, že ne. To je jako, že tě kopne ta realita, že najednou zjistíš, to existuje prostě. Tak v ten moment jsem měl husí kůži a strach trošku. A možná úplně nejhorší to zjištění, kdy ti to fakt jako inteligentně odpoví. Jo, že... 9 mužů. A to není to, že chytneš rádio, kde se něco ozve, nějaká melodie. Bylo to dvakrát za sebou. Je to blbá náhoda. Taková jedna z miliardy. Jako... Jo. Ne, ale reálně prostě, že se zeptáš, kolik nás tady je, je nás tam 9, všichni jsme kluci a ono ti to odpoví během pár vteřin 9 mužů. To nenaladíš na rádiu tohle. A to není připravená otázka, která by prostě tam měla připravené někde diktafon a pustil to tam. A ještě krásná a mě Tomáš se na ní, myslím, ptal, že jo? Hodně, on s ní hodně. A ještě se navíc ptal člověk, který tam byl jako host, který byl znamená, jako host, no. Že se to nebyli vy, který byste to mohli jako sfejkovat, že jo? Takže to mě dostalo nejvíc. Tam potom nám to odpovídalo na ty dveře, to už tady bylo řečený, ale řekl ne a já potom. No, to je pravda, že kdo si to neviděl, tak tam právě byl i Vidrail s Doktomem a oni si odešli sami si tam něco natáčet a tam reálně jim nic, tam nikdo nebyl a něco jim tam zabouchlo dveře. Mm-hmm. A nebyl to průvan. Je to tam hezky slyšet, jako fakt parádně. No. Tam je milion místností, tam není průvan a najednou jim tam něco zabouchne dveře. Vlastně my jsme pak se vraceli, nebo já, oni si mě vzali bokem a jdu s nima, že jo? Až našli jsme vlastně ty zabouchlé dveře a shodou okolností to byla ta lovecká místnost, co se jako zabouchly ty dveře. Jo. No, tam, kde jsme pak tam dělali vlastně to, jo, seanci, to hlavní, no. Tak to byly ty dveře přímo odtamtuť a když jsem je otevřel, tam se vyval chlad jako prase z té místnosti, ale úplně jako patrnej hrozně, jako úplně to cítil vložně. Takže... Ta místnost bylo, že to byl takový ten paranormální ten, no. Yes. Ta houska byla hustá, no, to se mi fakt jako líbilo. V tomhle, aspoň za mě teda. Každému se líbí něco jiného, že? No, někomu se líbí, že chytne ducha. No, takže já radši tam... jedu někam k vodě, ty vole. A já jdu lovit duchy na Strašilný hrad. Ale jako tam jako by bylo to takový to prozření, že prostě najednou, hele, duchové jsou, no. Fakt to existuje. Tam je potom už zase hromada pohledů, jaký, že jo, co, jak. Jo, ale vůbec ten zlom, když si jako řekneš fakt, jako je ještě něco krom nás tady. A očividně je to inteligentní a asi to je pozůstatek někoho, kdo tady žil. Mm-hmm. Já si myslím, že dost lidí to má zkreslený právě těma hororama, víš, že vidějí ty nejhorší varianty vlastně ty entity, což většinou bývají ty demonické jako věci a tohle. Jasně, no. Což samozřejmě to už není sranda, takováhle věc, to už je problém docela. Ale spíš jde o to, že to mají zkreslený, že se to musí zjevovat, že to je vlastně nějaký monstrum, že nebo že něco takového. Tak. No. A vlastně spíš té energie. Je to spíš energická, kterou cítíš na sobě právě tím, že jsi třeba unavený, že ti to hodně vyšťaví nebo tak. A takhle já jsem to vlastně po té housce byl potom hodně zničený. Vy jste odjeli a mě prostě šlápla únava, ale totálně, já jsem tam seděl, mě padla hlava. Jo, že jako na každýho to působí. Právě tam pak po té housce, tak tam byly i nějaký ty jeskyně mimo a tam jsme taky, a to bylo zase v noci, v temném lese a já z toho měl ze všeho dobrý tak pocit. V pohodě, že? To bylo hrozně zvláštní. Jsme tam šli spolu, myslím, a s tím ghostem. No. Bylo taky pohodě, no. Právě, no, to byl hrozně zvláštní pocit z té housky. Dobré, jako. Někdy by se tam chtěl do budoucna znovu podívat, prostě. Jestli tam znova něco najdem a zjistíme, tak to by bylo fajn, no. Však běž. Však budu, pohodička. No, každopádně, kluci, já jsem se chtěl ještě zeptat ohledně třeba nějakých důkazů, tak jaký je jakoby takovej v úzovkách nejprůkaznější důkaz jste za tu dobu, co to děláte, jako objevili nebo nahráli ohledně těch duchů nebo těch entit, čehokoliv, nebo hele, viděli třeba? Pro nás je asi ten největší důkaz ten spirit box, protože tím argumentujeme proti jako všem lidem.
Jo, já si myslím, že pro nás i ty odpovědi na té K2 kolikrát fakt jsou silný a jsou inteligentní, takže pro nás je to důkaz, že tam jako něco je, ale ten Spirit Box, ten, když někomu pustíme, tak prostě odpovědělo to dvakrát inteligentně a fakt jako dobře. Takže to je asi nejlepší důkaz, co jsme za celou dobu zaznamenali. A shodou okolností ta němčina, co tam byla, tak Němci tam byli, že jo? Vlastně na té housce, že jo, nějakou dobu, takže by to i... Dokonce tam zemřeli Němci, jasně, vlastně, takže... Za druhý se to je, veď? Takže ta šance jako k tomu, že tam vlastně mluví německy, je docela velká, no. No jasně, no. Tak ono je fakt, že jako když jsme tam točili, že jo, tak ty K2, že to nebylo tak, že by ti to problikávalo a ty se snažil trefit otázku, aby to zrovna bliklo, ale že to byla věc, která prostě se nehejbala, nic. Třeba 5 minut byla prázdná a ty se zeptal a ono to začalo blikat. Jo. Že to není tak, že by to blikalo hned, že jo? Nebo furt obecně, ale že opravdu, až se zeptáš, tak to zablika. No, no, že vlastně přijdeš, nic to nedělá, až pak ve chvilku to dělá, viď? Právě, no. Hele, a upřímně, co by mě zajímalo, za tu dobu, jak chodíte po těch tolika těch strašidelných míst, kde jsou různé entity, navázalo se na vás někdy něco, dotali jste se domů? Ale zatím ne. A víte o někom, že jaký, jestli vám někdo řekl, jaký to je reálně pocit, jak se cítíš, když se na tebe něco naváže? Nebo jak to poznáš vůbec? Hele, já si myslím, že tuhle věc, čistě jako navázat se něco na tebe, tak většinou to musí být něco negativnějšího, něco silnějšího, aby se to na tebe podle mě navázalo a ty jsi to jako mohl odníst z domu. Nebo bys třeba musel podle mě ukrást nějakou věc, ke který to třeba vázaný na tom místě je. Moc se říká, že vlastně ty entity se vážou na předměty, na budovy, můžou i na lidi samozřejmě, ale ta realita jako to, že si to dotáhneš domů, je podle mě nízká, jakoby, že to není tak častý, jako že by si něco přitáhl a jako jak bys to poznal, tak asi by se pomalu, podle mě by se cítil zvláštně, že většinou to vychází z toho, že cítíš divný, máš divný pocit, třeba že někdo sleduje, že někdo za tebou stojí. Já třeba teď, co se mi děje doma, zajímavýho, tak je, že občas se mi otevírají dveře na záchod. Já říkám, že záchod je jako nejzajímavější místo u mě, protože tam se fakt jako otvírají dveře, ale já si myslím, že to je průva, no, já tam mám dost oken a tohle a mám to vysoko, takže si myslím, že to bude asi ono. Ale už takhle občas jako vždycky se sprchu, jak se nechám otevřený dveře a vidím, jak ty dveře na záchod, nebo slyším, jak se přivírají, tak už vždycky koukám a když začnu koukat, že jo, zrovna, jestli se to hejbe, tak se mi to zamlží a nevidím to, že jo, takže si říkám, do hajzlu, ale... Studeného sprchu. Mě tohle co dělají dveře od ledničky hrozně. A pak člověk je furt se zavírat a vždycky si něco vezme, vole. To je hrozný, ale to je jiný průvan, to je někde jinde. To je síla tam pěkný. A myslím si, že to začneš vnímat asi jako první těma pocitama, když už jako... Že se cítíš divně, nebo že máš fakt pocit, že... Máš pocit, že tam někdo je, podle mě, nebo třeba noční můry se ti zdají. Ono se říká, že na místě, kde něco je, tak se ti začnou zdát jako blbý sny třeba. Ale mně se to teďka reálně, jakože stává se mi to, když jezdím semka do Pardubic nebo zpátky do Olomouce. Mě bude, říkal, já zase jdu za stejkem, ty už mám noční můry. Na půl cestě, že já vracím se, že jo, my dotočíme večer a vracím se domů, tak na půl cestě za Vysokým Mýtem, Soky Esíčka, co jedeš přes lesy a tam je mi fakt jakože nepříjemně, že se dívám do zpětného zrcátka pořád na zadní sedačky, mi to fakt nepříjemný. A dějou se tam, jo, smrťáky nebo něco? Za Vysokým Mýtem je dost, když tam se vyflákali Bender tehdy. To bylo za Vysokým Mýtem. Tak to může být ono, no. Jako fakt, ale vždycky na stejném místě mám úplně stejný pocit a je mi super hudba a teďka normálně zamrazí mě a mám furt tendenci se koukat do zpětného zrcátka na zadní sedačky, je mi to fakt nepříjemný. Se třeba říká, že v Terezíně se třeba lidi cítějí hrozně jako špatně, že jo? Skeptici, jo? Jako, že tam, jak je ta obrovská koncentrace, tak tam jako ta energie jako no, dává. No jasně, no. To určitě. Hele, co máme dost otázek od fanoušků. Jestli se bez jakýchkoliv jako těch dukařského vybavení, jestli se dá doma jako úplně bez ničeho, nějakým způsobem navázat nějaký spojení s duchem nebo zjistit, jestli tam duchové jsou? Pro člověka, který s tím nemá zkušenosti, asi těžko. Protože ty jako člověk, který neví, jak tě to ovlivní třeba těma emocema, tak nepoznáš asi rozdíl. A co se dá bez přístrojů, tak se říká, že se dá udělat automatická kresba anebo psaní. A to vlastně ti píše ruka za někoho jiného, kdo tam třeba je, nebo s andělama se to dělá a tak. To jsou jako samozřejmě to už. A nebo taková ta Ouija, ale jakoby ta klasická, že se vezmeš fakt jenom papír, napíšeš si ano, ne, písmena, vezmeš sklenici, že jo. Tak jako asi taky by to šlo, si myslím. Ale je to je všechno takový, jako pokud to má energii takovou, že ti to bude hejbat už sklenicí, tak už je tam průser. No jasně. Jo, ale myslím si, je to průser?
No tak pokud už to bude hejbat něčím těžkým a i s tvým přičiněním, tak je to takový jako... To elektromagnetické pole je asi úplně nejjednodušší věc, co ta věc může narušit. Jo? Takže proto většinou máme jako záznamy něčeho, protože to je to nejjednodušší, co ta entita nebo ten člověk, energie, duch může udělat. A nešlo by to třeba přes zrnění na obrazovce? To nevím, to asi. To už se díváš moc na filmy. No a vím, že to nějaký kruh bylo, no. To už je kruh potom, ne? Blikání světel možná ještě, no. Nebo že si zapneš to, že hrnčířský kruh a budete tam vedu udělat. Zduchem, budeš dělat. A musí to být těžký, podle mě, jako na to přijít. Jako fakt, když asi nemáš tu zkušenost na to, ani necítíš žádný ty, tak si myslím, že to poznat je reálně jako to. Když třeba bydíš baráku, kde nad tebou ještě někdo bydlí a to, tak ty zvuky a tohle přesně, jak jsi říkal. Asi, no. Nevíš, jestli to jde od tebe, od sousedů, veď ono občas to zní, jak kdyby to šlo od tebe kolikrát. Mm-hmm. A pokud bydlíš bytovce, tak konec konců i taká dvojka ti může být k ničemu, protože no, máš hromadu Wi-Fi, telefony u sousedů nahoře, dole, vedle tebe, jo, a je možnost to narušit. Ale je pravda, že taká dvojka ovládá fakt vyloženě jako... A nebo nejjednodušší, ale zároveň nejhorší způsob je podle mě třikrát takhle zaklepat na stěnu. A doufat, že se nic neozve zpátky. Se říká, že jako je to demonický, když ti třikrát něco zaklepe. To je výsměch svatý trojici, třikrát po klepání. Za sebe. Proto třeba v těch hororech z démonova často je třeba klepání nebo něco. Třikrát většinou. A ještě se říká ve 3:15 ráno, že jo? Kuba zaklep. Nebudu klepat, blázně. Takže zaklepat si můžete, když tak... Nedělejte to. A nedělejte třikrát to něco řekněte do zrcadla o půlnoci. Jakub stekli. A já jsem zjevím. Tak to je. Každý to mám. A vy, co teď kurva dělám? V trenýrkách, co se večeří, do prdele. Pozorá si zčistil zuby, víš co, ne, no. Pej, co jsi to řekl do toho zrcadla? Zase nějaký blbec mě vyvolal. Kluci, a upřímně, co vám tohleto všechno dalo? Jako to ježdění nebo celkově? Celkově tohleto. A jestli byste doporučili lidem se spojit takhle s tím duchem nebo s nějakou entitou nebo s tím člověkem? Ale jsou lidi, co třeba někoho ztratějí, blízkýho, a přijde mi, že ty v tu chvíli nejčastěji vyhledávají někoho, kdo by je třeba spojil s tím člověkem nebo něco, že se nestih rozloučit a tohle. Ale myslím si, že... Je lepší se s tím asi nespojovat s těma věcma, protože nikdy nevíš, co. To samé, jak děcka často chtějí vyvolávat duchy a tohle. Nedej bože, asi když by se to povedlo, tak pochybuju, že člověk má natolik, jakoby už je vyspělej v hlavě, že by prostě ty děti ještě přemýšlejí nad tím, že se s tím třeba rozloučit nějak správně a ukončit to nějak, že, a nenechat to otevřený. Plus, když se něco začne dít v kruhu a teď se rozpustí, tak to taky nemusí být úplně správnej ten, že jo. Je lepší se asi tomu podle mě spíš jako vyhnout, než to cíleně vyhledávat tyhle ty věci. No to jsme tady my magoři, který je jakože jsou nějaké jakože věci, které vlastně když neukončíš, jako kdyby to seans, tak... Mělo by se ukončit nějaký, všechno. Každá komunikace. Vlastně teďka nám to začalo psát hodně lidí, že... A úplně čumím, jak to, že jste tak jako slušný. My za každou odpověď poděkujeme, za každý blik, za každý prostě, no poprosíme, když chceme, aby něco jako udělali, a na konci poděkujeme za komunikaci, jo, rozloučíme se, odcházíme, že vlastně uzavřeme v dobrým mínění celý ten večer, ať to tam zůstane. Poděkujeme mu, že jsme si jako vědomí, že to s náma komunikovalo, protože chtěli, takže děkujeme. A třeba v té Americe mi přijde, že to je víc, že ty lidi jako tohle vyhledávají ty média a tohle, než třeba u nás v Česku. No jasně. Rozum. Že tam jako, tam je to hodně takový, že na tohle věří zase. No. No a jak se díváte třeba na takový ty fejkový lovce duchů i tady v České republice nebo v zahraničí? Protože já jakoby, jak jsem s váma byl na té housce, tak já vím, že to, co je v tom videu, tak je real, že se to opravdu stalo, i když tam byly komentáři, že jsme si to vymysleli, že prostě to je nafejkovaný, ale já jsem tam byl fyzicky a vím, co se tam dělo. Takže jsem to tam jako měl, že jo, jediný, co vlastně, tak já jsem si to ještě dal ke sobě do videa, že mi tam v jeden moment začal chrčet mikrofon, což mě se nikdy nestalo, jakoby na té kameře, nikdy. A tady, když se to vyvolávalo, nebo vyvolávalo, tady když jsme se ptali, tak mě začal jeden moment chrčet mikrofon, že? Taky může být jako náznak toho klidně, no. No, tak co právě třeba říkáte na ty fejkový lovce duchů. My jsme se k tomu vyjadřovali v nějakém podcastu, že většina těch lidí, co právě jezdí i na tyhle místa, protože v rámci rešerše toho místa, tak se koukáme, když tam někdo už byl. A kolikrát právě, jak Patrik říká, drží tu K2 jinak. Jo, třeba ze spodu, tam některé ty K2 mají vyražený text, takže když nechtem přijedeš potom, tak ta vibrace těch levnějších, těch čínských tišťáků, tak zaznamená i to a začne ti blikat. Nebo namáčknutí toho hlavního vypínače, tak to bliká úplně nejvíc. Takže můžou fejkovat tohle. A v ostatní, to už je takový jako ty fejky.
jak jsou kreativní potom ty lidi. No. Tam nám jde o to, že třeba i u toho posledního, u toho lomu, tak jsme odcházeli z těch štol a tak jsme říkali, tak jako sice blbý po housce, po takové bombě dát věc, kde se nic nestalo, ale tak jako řekli jsme, real, no. Jsme tak real, prostě tak nic tam nebude. Tam no. Tak to je další věc, že ty lidi si vlastně neuvědomují, že vy vydáváte díly, kde se nic neděje, že jo? A že jako kdyby se to chtěli nafejkovat a mít tam fakt čísla, tak se tam dá hlavně vymyslet úplně jako věci v postprodukci. Ale vy tam prostě máte díl, kde se třeba nic nestane. No, tam máte bliků. Jedno bliknutí no. za celý díl, že jo? Ano, pro tebe na tom místě je to síla, protože ta komunikace tam je. Pro toho člověka doma už za stolik ne, ale možná tím, že se fakt nesnažíme to nějak fejkovat a jedeme tam zatím takhle, tak možná proto to aj komunikuje, protože byli borci s tím Ghostem na té housce a měli tam víc vybavení, než jsme tam měli jako my teďka. A nic, vůbec, ani ťuk. No. Ono se o té housce vlastně taky dost říká, že tam jako nikomu se nic moc neděje, jako na té housce, krom toho, že se říká, že ženský, když tam vejdou, tak se jim dělá špatně nebo něco takového. Ale jinak právě takhle ty lovci duchu a tohle, tak většina ti řekne, že se tam nic neděje prostě, že tam nemají žádnou šanci nic to. Hlavně taky ne, každý tam má ten přístup na tu housku, on se tam dělá jednou ročně ten... Sfinga. Ta sfinga nějaká, kam se sjedou jako tyhle ty lovci a to a jsou tam jeden den všichni jakoby, ale ráno, tam seš ve 20-30 lidí. To jsme si vyzkoušeli v 9, že jo, že to je to takový ničem, těžký. No. V 9 je to dost, no. Ale jako pokud teda k těm lidem, co to fejkujou, tak my máme jiný koncept a to nám vyhovuje, tak když mají potřebu to fejkovat a lidi to baví a koukají na to, tak ať, ale my to nechceme dělat. Prostě chci dokázat pravdu. Za prvé a hlavně jsme si tam dali takovej ten kum, že nechceme udělat jako jenom nějakou něco pro views a pro peníze, ale snažíme se tomu držet fakt jako aspoň trošku úroveň toho dokumentu. Jasně. Proto na začátku je vždycky ta naše dokumentární část, kdy o tom mluvíme, snažíme se tu legendu, ty pověsti, historii toho místa předat těm lidem a pak vlastně jdeme vyzkoušet, jestli tam něco je a jestli to s náma bude komunikovat. Jo, že to jsou vlastně dvě takové části toho videa a zatím si to držíme a jsem za to rád a asi ani nebudem měnit, pokud narazíme fakt na místo, kde se vůbec nic nestane. Tak to řekneme, hold, to bude krátký video, ale... Nebo to nevydáme. To je dobře, ale ptám se upřímně, to místo, kam půjdeme v tom srpnu, je to nepříjemné místo, když tam jste? A my jsme se tam necítili nepříjemně. V jak který místo? Třeba. Dobře, tak celkový to hodnocení. Buď upřímný, jo, láskavě. Celkový, hele, o tom místě se vykládá spoustu věcí. Řekni, Martin, že to bylo skvělý. Bylo to skvělý. Ale ne, hele, o tom místě se vypráví spoustu věcí. Byly tam bažiny ve Střevěku, takže asi pár lidí tam umřelo určitě. Uh-huh. Byl tam strom oběšenců, takže tě můžu navnadit takhle. Můžu dokonce ještě tam jako stojí. Ale vesměs jsme se tam necítili jako špatně. Tam jediný místo u toho kříže, ale to není celé. To bylo tím, že lítali žaludy. Teď v létě si myslím, že to nebude tak horký. Tak se uhýbali tomu cyklistovi. Jo. U toho kříže budeme spát, ne? No, tam bude ta komunikace. Tam uděláme seanci na tom místě asi. No, my budeme komunikovat, my budeme dělat seanci. Já to chápu, že budeme dělat seanci. Já počítám s tím, co budeme dělat. Těšíš se? Hele, v pohodě. Hele, já mám tak silný ledkový světla, že to osvítí půlku lesa. Vezmu si dvě. Vezmu si dvě a poběžím. Tam uvidíme všechny veverky potom. A jenom ty veverky, víš, co na těch stavě. Hejdli, další. Takže jako ten les jako celkově není zas tak hrozný. Příběhově je zajímavý tím, co se o něm vypráví, ale jsou to ty legendy a už se povídají dlouho a to je... Jsme s Honzou tam viděli tu bílou postavu. Siluetu něčeho. U stromu. Siluetu. My jsme zasli všechno. To bylo vlastně. To je takový naše, jdeme nahrát ambient toho místa zvuky, jako takového. Takže tam jsme to položili na nějaký ten pařez, všichni jsme si čupli, začali jsme nahrávat a všichni koukali kolem sebe. Hromada zvuků, že jo, takže všichni byli ve střehu. No a já jsem za Patrikem a Hydrem, tak byl strom a já jsem se na něho koukal a říkám, co to je, tak jako oči, jestli jsem třeba nemám vysvícený z nějaký baterky, tu ten flag, že jo, nic. Zavřel oči, otevřel a furt tam byl jako kdyby taková bílá, bez tvaru, zhruba vysoká jak člověk, jako flag takový nějaký bílej. Říkám, to bude bez tak měsíc, říkám, kluci, ale já jsem něco viděl. Vzal jsem kameru, vzal jsem světlo a šel jsem k tomu stromu. Tam nepronikal žádný svět měsíce, tam nebyl žádná díra mezi stromama, že by to šlo třeba z někde z civilizace, to bylo uprostřed lesa. Žádný odraz nic a viděli jsme tam prostě flek a Honza ho viděl taky, ten policajt. Jo, ale jako necítil jsem se nějak divně, ale chvilku mi to docházelo, jako co to je. Jo, ale byl to prostě vysoký zhruba jak člověk, ale byl to takový jako neforemný podél stromu.
nevím, třeba jsem měl halušky, jako jo, ale viděli jsme tam tohle. Oni nám neřekli, že ani vždycky, než tam jdou, tak oni si dají houbičky. A pak sedí, že po nich nějaký veverky hážou v žaludy, ty vole. No, my každopádně jsme si říkali, že máme nějakých pár historik strašidelných, každý, co právě jsme zažili. Jestli by se nám mohli říct, jestli si myslíte, že to je real, nebo jestli by se to jako, jestli to je výplod naší fantazie. Debanknout to je. No, jestli si říkáte, jo, tak tohle jsem slyšel, že se to děje, nebo jako, že to slyším pro mě. A jako, nebo takhle, za mě já mám teďka jednu nejaktuálnější, ta je pár měsíců stará, to je právě z toho studia mýho. Že to je studio, starý barák a já jsem tam byl fakt v 10 večer a tam v 7 se zamyká a už tam nikdo není, jo. Já jsem tam fakt byl poslední. Tam je uklízečka asi ve 4 odpoledne. A já tam jsem asi do 10 do večera, točím tam videa a když jsem se rozhodl jít domů, tak my tam všude máme světla na fotobuňku. Takže vyjdeš, rozsvítíš se, jdeš do chodby, rozsvítí se to patro, já jsem byl nahoře, šel jsem dolů. A teď jsem byl ve druhém patře a dole byla tma, takže tam jako na fotobuňku to nikdo nemohl rozsvítit. A uklízečka dávno pryč, že jo. A já tam najednou slyším broukání holčičí. Nevím, jestli to jako bylo ženská nebo dítě, ale prostě holčičí hlas nebo holčičí tóny. A vyloženě si tam broukal, myslím, že skákal pes přes oves. Takový to. Ale to bylo nahlas, ty vole. A já, tak jsem si říkal, to si dělá prde. A mi tak jako řekl jsem si, už chci domů. Tak jsem, oni mi pak brácha říkal, ty, abych zalezl do toho studia, byl bych tam do rána. Říkám, ne. Tak jsem normálně sklopil takhle hlavu, koukal jsem vyloženě před sebe, žádný otáčení nikam, jak je v těch všech filmech. A šel jsem, musel jsem si odemknout teda dveře, tak nejsem našel klíč, ty vole, za sklepanýma rukama. Pak jsem rychle zamknul a utíkal jsem k autu, ty vole. Tak tohle se si se může stát, jakože to je běžný, nebo že to i broukání. Slyšíte. No, že to i slyšíte. A nerozsvítilo se ti tam. Byla tam tma, ty vole, to je to nejhorší. Že tam, jakoby, kdyby tam byla ženská, tak to na to fotobuňku se rozsvítí. Co to znamená? Je to něco špatného? Nemusí to být špatné. Asi nemusí. Broukání holčičky mi nepřijde nikdy pozitivní úplně, protože to je creepy, kor děti, že jo? Takhle, to je vždycky creepy. Ale jo, já si myslím reálně, že jo. Asi. A ještě taky možná, jestli víš, co byla ta budova dřív. To netuším. A je stará. Jo, to je v centru Pardubic tady, to tady určitě stojí několik set let. Buď se tam mohlo stát něco, nebo třeba já jsem chodil, jak jsem chodil na tu střední, tak říkali právě učitelky, že večer, když tam zůstávají, tak slyšejí kroky a tady tohle. A říkalo se, že z té budovy bylo za války udělaný lazaret. Normálně jako prostě pro vojáky to, a sama o sobě ti to hnedka cvakne, že jo? Jasně. Takže třeba se buď tam mohla stát nějaká věc, anebo to, ta budova sloužila nějakým způsobem, třeba jako nějaká nemocnice nebo dočasný. Ona není velká, takže si myslím, že to asi ne. Nějaký sanatorium možná, nevím. Mohly to být třeba bytovka, to dřív mohla být, nebo něco, ne? Něco se mohlo někomu stát? Mohlo, no. A nebo to, mohlo být odvedla. Je fakt, ale to je zase chláp, ty vole, že jako ten majitel toho baráku umřel před nějakou dobou, před pár měsícema, ale to byl chlap, no. Může se stát, že jo. Takže by se změnil holčičko, asi úplně. Ještě. No to pak je ta nejhorší varianta, jestli myslíš to samý. Co? Že se říká, že přesně v ty holčičky jakoby a tohle nevinný se mění démoni. Se jmenou démoni, jako no. Kámo, já potom ale to ti říká nechci. Jedu večer, vole. Právě, že to ti nechci teď říkat, jo. Ale tak jako ptáče, a tak zažil jsi to jednou, že? Ne, víckrát. Jednou jsem zažil tohle, co, ale a divný pocit ty tam máš někdy občas. Tam se rozsvícuje tak na fotobuňky. Ale ty to normální, vole. To je normální určitě. Hele, mě zůže, hele, na holčičku, to máš za to, kámo, to máš za to, že smíš celou dobu tady. Nekvalitní fotobuňka v klidu. Na každém patře? To už je horší. Možná problém. Ono se blikalo prý na patrách několikrát, ne, jsi říkal? Ne, určitě ne. Ne, to je jako démon na holčičku. Ale to už jsou ne, extrémy. To se říká, jako... jakoby, že se to převtíluje do holčiček, že tomu... Protože to nevinný. A protože to je nevinný, že jo. A proto s tím začneš komunikovat. Jasně, no. Já si to jako nemám v plánu komunikovat, no. Jako to je lepší jít, přesně jak říkáš, že jdeš a nevnímáš to, jdeš. Prostě a tak já tam nebývám dost často, kolikrát jsem tam za svůj život byl až do noci, jo, třeba 4x, takže tak asi neměl šanci. Ne, teď dokud tě, dneska je dlouho světlo, takže dneska tam asi budu jenom do světla. No. Jak se blíží západ, tak končíme, zavíráme 10. No. V půl se vydá, tak dneska dotočíme to zítra. Dotočím to doma, já zdar, už se smívá. Hele, mně se stalo jednou, co jsem byl u kamaráda, co se u nich bylo jako to kýto, že se u nich straší. A my jsme, to už jsem taky někde tady říkal, že jsme spali v posteli, on měl dva psy, takže on spal kamarád u stěny, pes, já a pes. A já jsem spal hned u dveří. Na rohu postele, prostě, nebo u toho konce postele byla hned dveře. My jsme byli sami v tom bráku, vlastně klikla se klika, začaly se otvírat dveře. Já jsem vlastně, tak tam nebyl průvan, všechno bylo zavřený. A já jsem prostě v postraní se zvedl,
šla ho do těch dveří v posrání, fakt oni se zavřeli, to jsem psa před sebe, držel ho, přikryl se a snažil se usnout. Jako, že už něco fakt buď otvírá dveře, to je... průván, nebo něco otevřelo dveře. No. Nebyla to malá holčička, já ti půjčím. Mám ji ve studiu. Dobrý, wow. Nechci. A pes byl v klidu. No, oni to většinou vidí, většinou ty zvířata. Jako citlivější kočky jsou kočky, ale psi a na těch to taky nepoznáš, na psovi to poznáš daleko dřív, protože pes je furt připoutaný k člověku svým způsobem. Kočka ne, že jo, ta si jde svým tím, ale na psovi poznáš, že je divný, že jo. To mi říkal kamarád, to jsem taky tady říkal, jsem úplně v první nebo v druhé epizodě, s Vítrem jsme se tam bavili. Mm-hmm. Tak kamarád ve Fritku, tak on měl byt, nový byt, předělali to a on měl pitbulla, mastiffa, něco prostě. Mm-hmm. Ne, Rottweilera měl, se mi zdá. A on normálně se v noci probudil, šel do koupelny, šel jako na záchod, opláchl se a jak šel zpátky, tak uprostřed chodby stál jeho naježený pes a díval se, on měl strach, tak šel k němu a ten pes se díval za něho. Hmm. Takže on říkal, že šel k němu, až byl za tím psem, tak pak se otočil, zacouvali do ložnice, zavřeli a snažil se usnout. A pak prý tam týden nespal. Hmm. Že tam šla pak nějaká známa, že tam něco... Jasně, no. Vyhulovali, nebo co tam dělali. To se vykuřuje nějakým santalem. Kadidlo a tyhle ty věci. Nebo ještě šalvěj tohle, nebo něco. Šalvěj taky, no. Tibetský mísy. A to už je většinou jako hodně bude negativní věci. No, asi jo, určitě. Máme to doma. Hele, třeba o zvonech se říká, že čistí vlastně krajinu. Zvony? Od čeho zlýho. Proto jsou vlastně vysoko a když se rozezní, tak čistí vlastně od negativních věcí. Já přemýšlím, my máme doma králíka, to nevím, jaký si králíci vidějí, vole, nějaký nadpřirozeno. Každopádně náš králík asi jo, protože on má klec tak, že ona vidí do chodby. Mm-hmm. A my nevidíme do chodby, když jsme v obýváku, protože to máme jako za rohem. A ona furt sedí a čumí do té chodby, ty vole, do té zhasnuté chodby. Těma svýma mrtvolnýma černýma očima. A si říkám, čudlino, co zas čumíš na ty duchy, ty vole? A ona furt takhle jako kouká prostě do té chodby a říkám, lehni si, ty vole, neotravuj prostě. A ona furt... Spíš mě zajímá ten dnešek, jak když teďka půjdeš natáčet toho studia, jak se tam budeš cítit. No já to vědět nechci, ale už je dobře, pohodička to bude. Ale říká se o zvířatech celkově, podle mě, že mají natočit. I když se blíží nějaká katastrofa, jak se říká, že zvířata jako zvíhaj první utíkají. Je to vlastně pravda, no. Že cítěj tyhle ty věci. Kromě želfa lenochodů, tak jo. Ty to taky cítěj, ale mají smůlu. Šnek si ti neutečou, ty vole. Jo. Tak dneska to bude. Že šnek jenom vlez do ulity. Hele, kluci, nicméně, ať už se trošku odprostíme od tohoto pozitivního. Jak asi víte, máme tady challenge na konci, máme vědomostní otázky, odpovíte špatně, papáte maso, neodpovíte dobře. Jo, takže my to nachystáme. Jdeme na challenge. Ale jdeme na challenge. Ahej, teďka se ukáže, jak jsem dutej, ty vole. Jsi chytřejší, takže by to mělo být lepší. Tak jdeme na to. Tak, máme tady se zvířat, kluci, připravený na vás. Máme pálivý sušený maso jako takovou challenge, to máme z Royal Jerky. V popisku máte odkaz, slevový kód HYPEKAZ10. Jestli si tu challenge budete chtít dát s náma, určitě můžete, případně si to můžete bašit s kámošema. Kluci, máme tady teda svět zvířat, takže jaký si vybereme okruh? Z čeho pojedeme první kolo? Tak dáme savce. Takže tak savce dáme, jo? Tak jdeme na to. Tak dobře, tak já jdu na Patrika otázku. Patriku, Zoodvůr Králové jako jediná na světě rozmnožila jednoho z nejohroženějších savců. Kterého? Za A. Bílého tygra indického. Za B. Nosorožce bílého. Za C. Tchoře černonohého. Tridididum. Milionář. Co bys řekl? Přítel na telefonu. Toho tchoře. Tak víme, že tchoři jsou jako oblíbená pochoutka. No. Takže tchoře, jo? Jo, tak... Je to nosorožec, no. Tak si to ale myslel, že to bude nosorožec. Hele, dej si na to maso, to ti pomůže. Ale pořád... Nebuď posera. Nebuď posera. Jo, to připomenem, i když spíš... Myslím to. Hele, to můžeme hrát, ale to no, můžeme hrát na ty seanci. Odpovíš špatně, kámo, dáváš si maso, jako. Na ducha. A on já bych chtěl. Teď to maso se jenom zvedne a zmizí, a že jdu domů. Odcházíme. Je to dobrý, ne, pohodička. Ale já se tak pálivý. Pěna zkusí. Patriku, jdeš na Matěje teďka. Kurva. Taky savce. Savce. Kam si ukládá křeček své zásoby? Tak to radši bez nápovědy, ne? Kámo, mě skřička nikdy. Za do torby, za B do nory, za C do kapsy na bříšku.
Jak přemýšlím, že Zíkřeček má kapsu, vole. To je klokan. Z klokaní křeček. Klokaní křeček. Už to palí až pak, když to spolknu. No. Ty kapsa je cím. Seznamte se. Chceš to ještě zopakovat, nebo? Donory? Je to za A, viď? Je to za A, to jsou ty škraně, ne? Co jsou škraně? To jsou, je to do torby. On si to rve do těch. Torba, to jsou ty tváře. Však říkám, torba, to jsou škraně. Jseš ponaučen a dej si tam... No to já nevím, jestli jsem ponaučen. No pamatuj. Proč je to ten obrovský? Kámo, ty budeš mít úplně jednoduchou otázku. To jako doufám. Fakt jednoduchou. To bude v pohodě. Kolik má kráva nohu? Tři, když je chromá. Tak můžu? Je, můžu savce. Na kterém kontinentu se vyvinul kůň? Za A Asie, za B Amerika, za C Evropa. Je to Asie. To Amerika. Amerika. Mustang. Vej si velký. Počkej. Co? Je to Amerika. Okay. Tak víš co, ty koně se mohly vyvinout ještě tak dávno, že mohli pak přejít. A Amerika. Přejít třeba ještě na Evropu, že jo? Protože jako jinak ne, že jo? Hmm. Hele, jakou barvu očí mají kočky po narození? Co mám vědět, vole, zelenou třeba. Modrou, zelenou, hnědou. Zelenou třeba. Modrou, dej si. Fakt. Počkej, chceš mi říct, že kočky mají stejnou barvu? Jsme si fakt dali všichni tohle kolo, prostě. Tak suverénně, ty vole, Asie, protože jsem si fakt myslel v Asii. Mě vždycky, napadla, mě vždycky napadla správná odpověď, ale řekl jsem to tam. Sako ne, nám nebude stačit maso. No, no jistě. Mňamina! Hele, dobře, že jsme se drželi v té špatné odpovědi všichni. Hele, pozdrav, si berte další okruh, protože to vždycky tak pálí. Because you're a pussy. Hlavně... Neptej se na očividné otázky. To zajímá. Na tohle to snad víš odpověď, ne? Proč ty bravce, tohle za otázku. Máma stekla zase pekla. Jo. Jsi další nebo co teď? Ne, já jsem měl obrovský. Aha. Až teď si to polknul, co? Tak, co tam, tak zvolte vy okruh. Pláze a obojživelníci třeba. Ještě, že jsi nedal ptáky, těch jsem se bál nejvíc. Můžu? Můžeš. Prdí hadi. To fakt máš tohle otázku? Jo. Ano, je prokázáno, že ano. Ne, nemají střeva. Odborníci si nejsou jistí. Prdí hadi, Patriku. Já bych dal hrozně C-čko. Já taky mám chuť ho dát, ale nevím, co odborníci správně. Si nejsou jistí? Tak to risky. Risky je zic, znáš to? Ne, vždycky. Ano. Ano, že prdí? Co si jistý? Nejsou si jistí odborníci za C. Tak co dáš? Já ne. Odpověď. Hele, musí odpovědět. Pojď. Tak nejsou si jistí. Ano, je prokázáno, že prdí. Jak ty je úplně v obala mutil, ne? Já jsem si málem sahal do očí. Dobrý do očí, než na jehodu, kdyby jsi nebáš. Počkej, plazí oboj živelníci, jo? Počkej, já teď já. Aha. Teďka ty jdeš jíst. Můžeš zajíst sladkým pak od mamky. Jako to je výborný, ještě jsi to neměl, ale... Tak to je hezký, užij si to. Jak daleko doplivne kobra černokrká svůj jed? Za roh, vole. Jakube. Oh. Za A 1 metr, za B 3 metry, za C 6 metrů. 3 metry. Jo? Konečně kdo nejde. Bo. Hezky. Jo. Tak pojď. Co postrádají želvy? Vyberte z možností. Rychlost. Zuby za A, za B drápy, za C jazyk. Zuby. Ano. Já jsem jezou se zubama. To je hodně, co? Tak oni mají zobák. Želvy mají takový zobák. Ale mají v něm sílu jako kráva teda. No. To pojď na mě. Hele, jak dlouho dokážu vydržet velcí hadi bez potravy? Dlouho. To dáš několik dnů, několik desítek dnů, až několik měsíců. Velký hadi. No jako prostě. Já bych řekl několik měsíců. Jsi si tím jistý? Jo. OK. Tak si nedáváš. Jo. Hezky. Já vím, že třeba anakonda právě, ty se žere celýho jelena. No a potom chrápe a tráví. A pak tráví klidně dva měsíce, no. Takže jsem tady byla teď tohle kolo super. Ale většinou to mají, že pak oni ho vyvrhnou a jdou si ulovit něco jiného. Jakože už stačilo už. Že už je to nebaví. Nebo najdou, že jako pro ně... Dneska zkusím želvu. Ne, že pro ně najdou něco, co by jim třeba chutnalo víc, nebo si myslí, že to má víc živin, tak radši vyvrhnou to, co mají a jdou si ulovit něco nového. Dobrý. Každý to má. Vybíráš poslední téma, Patriku. Jo, no. Čes prohraným. Dejme, které zvíře. A tak dáme, které zvíře, jo. Jo. Které zvíře? Které pravidlo popisuje v přírodě děj, kdy samci u větších druhů bývají vzhledem k velikosti samic větší než u menších druhů? Já jsem nepochopil otázku. Já teď... I co? Fischerovo pravidlo, Darwinovo pravidlo, Renschovo pravidlo. Ani nevím, co to je, jaký to pravidlo.
Typuj. Co jsi to vybral? Za B. Za B je Darwinovo pravidlo. Je to Renzkovo pravidlo. Dáváš si maso. Jaký pořádný aspoň, na zakončení. Ty vole. Nice. Ty ruce, to nedělej. Pojď. Dobrou chuť, Paťas. Jak je spocený, chudák. O něm pak nebude stříhat videa, vole. Už tady nejsou uchovává. Už tady nejsou, přijďte. Ale to už tady teplo, jako. Už, já už se o to ušli pryč radši. Oh. Viděli, že by taky mohli dostat nějaký maso. Jo, no. Ať to není nějaká blbost. Jo. Počkej. Zapomněl, že odpověď. Jo, no, takže odpověď je. Které zvíře? Která lesní zvířata chodí vykonávat... Počkej, to úplně jde jedno. Chodí vykonávat potřebu na společná místa zvaná bobkoviště. Bobkoviště? To budou nějaký zvířata, které se zhromadil. Za králíci, za B srny, za C divočáci. Divočáci. To vím. Co si jistý? Ne. Jsou to srny. Jsou to srny. Jsou to králíci. Jsou to králíci. Náš pes, teda králík se úplně všude teda. Jsou to srdý, protože náš tak pes. Má bobkovnu úplně všude. My jsme ho teda naučili na hajzlík, ale občas jako se zapomene, no. Já nechci asi. Ale jestli jaký většinu jako na hajzlíku. No. Já taky. Na bobkovišti. Ne, vůbec ne, nevíš. Ale pořádný, nebuď tak dva malý. Dva, dobře, no. Šup. On to vždycky chutná hezky a pak ten závěr, a že když to spolkneš, tak to přijde. Proč to nepálí moc? Tohle máme jinou recepturu, než prodáváme na Real Jerky, ale... Nepálí větší. Tohle? Mm-hmm. To je tak stejno. Jo, plus minus. To bude pálit dvakrát. Tak pojď. Na Real Jerky to máme chutnější, to maso. Tady máme jako ještě starou verzi. Ale jako pálivost je stejná. Ale na Real Jerky to je dobrý. Které zvíře každoročně cestuje z Arktidy do Antarktidy a zpátky? Arktidy do Antarktidy. Takže ze severu Antarktidy do Arktidy. No. A spát. Za A rybák, za B plejtvák a za C albatros. No jako nevěděl bych. Rybák. Správně. Jo, je to rybák. A co je rybák? Není to druh tučňáka. Rybák. Rybák. To nebude cesta tučňáka. Rybák. Ne? Jeho okružní trasa měří přes 32 000 km. Aha, tak ne. To bude asi se. To mě zajímá. Podle mě to nějaký to. Není asi ryba. Rybák je pták, rybák obecný. No ale tučňák je taky pták, tak co? Vypadá takový špinavý racek, no. Chudák. Chudák. Hele, pojď na mě. Kterému zvířeti se v některých jazycích říká nilský kůň? Jo? Je to buď hroch, nebo krokodil, nebo velbloud. Nilský kůň. Já budu vylučovací metodu brát. Jo. Krokodil to podle mě není, proč by to byl krokodil? Takže tam máš buď... byli krokodýlo. Tam jo, ale proč bychom říkal kůň? Takže pak tam máš hrocha nebo velblouda. Na velbloudu se jezdí, takže by to teoreticky mohl být kůň, protože v Egyptě jsou velbloudi Egyptenil. Ale zase. A pak máš hrocha. Na hrochy se nejezdí, ale já nevím, proč by se hrochovi říkalo kůň, ty vole. A nilský. Já řeknu velbloud, nebudu brát, že to je chyták, vezmu velblouda. Máš správně, dej si maso. Je to hroch. Je to hroch? Ty vole, ještě je tak. Tak to budeš muset ukončit, kámo, za mě, já to zase nedám. Takže ale to dáš. Byl takovej chytáček vlastně, jo. Taky bych dal toho. Ty si to zlomil, to maso, Jakube. Já měl zase velký, vole. Ale nekecej. No, kluci, nicméně, děkujeme moc, že jste přišli, bylo to super. Děkujeme. Lehce strašidelný, vůbec se toho nebojíme, vůbec se nebojím toho, že půjdeme do nějakého lesa. Nicméně, vy se nezapomeňte podívat na naše Hero Hero, kam jdeme pokračovat, ale samozřejmě na náš e-shop hypecast.cz, hype-cast.cz. Teď těšíme se na nás u další epizody. Ahoj. Čus. Čau. Mě z toho snu, kde se mi zdálo o dědovi, kde jsme si povídali, tak mě zbudil ten telefon, kde vlastně volali z té nemocnice. Já jsem měl podobný příběh s tím dědou. Říkám, že mají všichni nesmrtelný babičky, ty vole. By to nebylo těma babičkama. Já se to měl těma ženskýma. Oba jsme řekli, že to asi byl děda, přišel se rozloučit. A fakt jako stejný zážitek. Máme reálně asi 5 domů v České republice, kde jakoby by potrkají s tím měli. Je takhle málo, že to je. Praskají žárovky, talíře bouchají. A říká se vlastně, že zapálí třeba něco a věci, co normálně hořejí, tak nehořejí, že hoří fakt jenom ta věc hoří. Ono bylo snad i na internetu video, jak někdo natočil v tom kostele, jak byly zamčeny ty dveře, ono tam řvala, jakoby ta ženská uprostřed a kolem ní byl jako exorcista, aby jeden čas letěl někde na netu. Jo, to jsem někde slyšel. A jestli si všim, tak se to úplně ztratilo, nikde to není. Můj asi největší zážitek je z Branišovského lesa. Tak jsme reálně viděli ty červené oči. 5 lidí, vlastně, stejný,
fakt byly rudý, úplně jak krvavý, jako svítivý oči. Ještě neví, jak pořádně se s tím bavit, takže tam nabízel pomoc, že jo, na té housce a tak. To mě vždycky dostávalo, chceš od nás nějak pomoct. Ty vole, a to je třeba to, kde se na tebe může chytit, protože on třeba není zlej, jo, a on se k tobě chytne a čeká, až mu pomůžeš. A toho je potom těžký se zbavit. To většinu fakt musíš dobádat přes nějaký média nebo něco.